čím se setkáváme denodenně, co nás trápí, se čím se snažíme naše uživatele chránit. A pak samozřejmě paradoxně i takové ty věci, před kterými moc chránit nelze, protože tam ve finále stejně stojí nějaký to BSčko, který kliká na všechno, co se dá, protože lidi jsou notorický klikači. Moje jméno je Petr Schneider, pracuji u ESETu jako bezpečnostní expert. Ono je to taková jako zvláštní pojmenování té pracovní pozice, ale v podstatě mým úkolem je právě řešit malware, bez škodlivý software, řešit věci, které se týkají vývoje, šíření a podobných věcí. Samozřejmě, že na to máme celý oddělení nějaký Viruslab, kde pracuje asi většina naší firmy, krom takových těch věcí, které se týkají té administrativy, protože to prostě u nás taky samozřejmě funguje velice dobře. No a takže se to bude týkat dneska vyloženě malwareu. Já nevím, jestli jste s tím počítali nebo nepočítali, protože mi kolegyně neříkala úplně, o čem byste se chtěli bavit. Ale začneme. Jenom byste měli představu, o čem se dneska točí kyberbiznis. Je to obrovský zdroj peněz. Vůbec si nedokážete, možná, že některý z vás asi jo, nedokážete představit, kolik se v tom točí peněz, ať už z těch dat, které jsou schopný vytáhnout, nebo z peněz, které tahají přímo z účtu. A pak ty samozřejmě ty informace, které získají, tak se dají velice dobře prodat na veškerých těch black marketech. Ať už to jsou ukradené databáze, ať už to jsou databáze uživatelů, e-mailové účty a podobné věci. To prostě je dneska trend. Takové ty věci, kdy se objevovaly starý viry, starý červy, které se šířily po disketách a podobné věci, měly ukázat něco na obrazovce, to prakticky neuvidíte. Dřív to bylo dělané z toho důvodu, že ty projevy byly, a ty lidi, kteří tvořili malware, tak byli z toho důvodu, aby ukázali, že něco umějí. Dneska samozřejmě ten malware je tvořený tak poměrně sofistikovaně, aby samozřejmě těch projevů na těch napadených počítačích a serverech bylo co nejméně. A nejenom na těch, kteří jsou u těch uživatelů, ale i na těch, kteří ten malware distribuují dál. To jsou v rámci nějakých botnetů a tak dále, to o tom se budeme mluvit za chviličku. Takže jenom abyste měli představu, všechno se točí kolem peněz. K nám se denně dostává do virových laboratoří zhruba 250 000 nových unikátních virů každý den. Myslíte, je to hodně nebo málo? Já myslím, že to je docela solidní porce, jako na to, že 250 000 každý den. Samozřejmě, že tam probíhá nějaká automatická detekce, probíhají tam nějaké automatické analýzy. Do toho bych asi moc jako nechtěl zabíhat. Pak je tam samozřejmě nějakých 20% práce, kterou musí dělat vyloženě analytici a lidi, kteří v tom Viruslabu sedí. No a pak tam jsou vyloženě sofistikované rozby, kterých analýza třeba trvá 2 týdny, 3 týdny, kdy se jako vyloženě laboruje na tím, co to všechno umí, k jakým command centrum se to připojuje, jaké jsou další projevy toho malwareu a tak dále. Takže samozřejmě těch 250 000 je poměrně velký číslo, ale není to zase nic, s čím bychom si nedokázali poradit. Ono samozřejmě ty čísla se liší, je to od pondělí do neděle, bez ohledu na svátky a takovýhle věci, prostě tohle to přijde každý den. A to asi všechno. No, jenom ještě zhruba dotaz, ono se to samozřejmě liší, někdy přijde 300 000, někdy 200, záleží na tom podle toho, jaká je aktivita, jaká je malware kampaň. To druhé číslo, které tam je, těch 200 000 škodových aplikací pro Android, to je zatím číslo, které jsme viděli za poslední 2,5 roku, nebo respektive od ledna 2012, co by bylo zhruba tolik škodlivých aplikací pro Android. Proč pro Android? No tak o tom se budeme bavit za chvilku, ale jenom abyste měli představu o těch číslech, o kterých se bude jakoby v podstatě celá ta hodina a půl nějakým způsobem točit. Máme stránky, na kterých se můžete podívat, co se aktuálně šíří. Pokud se k vám dostane něco, co my nějakým způsobem detekujeme, tak je to na stránkách virusradar.com. A tohle to je výpis za poslední měsíc v České republice. Celosvětově zhruba nějak nebudu rozebírat, co na těch stránkách je, proč je tam zrovna tenhle ten malware, ale obecně, o čem se budeme bavit, tak v podstatě to jsou skripty, jsou to trojský koně, jsou to nějaký kryptiky, to jsou šifrované hrozby a to je v podstatě každý den. Maximálně, co se asi letos událo, tak bylo zhruba nějakých 15-20% jakoby detekci v České republice a to už je poměrně dost, to si vemte, že to je v podstatě každý 15. počítač ze 100 měl nějakou infekci a bylo to v rámci těch bankovních trojanů a to těch exekučních příkazů průvodných e-mailů, jestli jste taky někdo zaregistroval, tak to byla ta Elenočka.a a ta opravdu měla 15, 20, 30, jednu chvíli měla 40% identifikovaných počítačů. K tomu, abyste měli představu o tom, jaký je složení těch hrozeb, který se k nám dostávají. A 75%, 3/4 veškerého malwareu jsou trojský koně.
Trojský kůň má obrovskou výhodu v tom, že se v podstatě jako do toho počítače dostane poměrně jednoduše, ať už za pomocí nějakého exploitu, za nějaký bezpečnostní díry, anebo za pomocí nějakého souboru. Síťových včerů je poměrně málo, je tam dost půláček, to znamená ty potentially unwanted applications. Jsou takové ty věci, které v podstatě my zařazujeme do nějaké kategorie a jsou to aplikace, které můžou škodit nějakým způsobem. Jsou to většinou takové ty toolbary, co si lidi instalují do těch prohlížečů, jako když pak vidíte na odvědování nějaký počet, kdo tam má 17 toolbarů různej a myslí si, že mu to furt ještě pomáhá, tak je to spíš takový jako legrační, ale to jsou buláčka. No a adware, to jsou takové ty věci, které mají za úkol prostě servírovat reklamu a tak dále. Do těch formů, čerů a tak dále pak samozřejmě patří i ostatní věci. To je malware, který je specifický a myslím si, že to patří zrovna mezi ty sofistikované hrozby, takže to jenom tak, abyste měli představu, že se v podstatě budeme bavit o trojských koních a v podstatě i o těch bankovních. Přesto se nejčastěji šíří malware, abyste věděli nějaký jako v pozorkách vektory šíření, čemu se případně vyvarovat, na co si dávat pozor, přes co se ten malware, ten škodlivý kód, já nevím, jestli se vám to nevysvětlil, malware je zkrátka malicious software. Tak my nazýváme škodlivý kód, takže no, abyste měli představu o tom, že škodlivý kód, když mohli mluvit o malwareu, tak je to všechno to, co se týká trojských koní a tak dále. Sociální inženýrství. Asi nejúčinnější metoda, jakým způsobem se dostat do těch počítačů, těch lidí, těch uživatelů, ať už to jsou domácnosti, ať už to jsou firmy, byly evidovány teď za poslední dobu poměrně docela velký úniky dat velkých společností nadnárodních a když se pak jako zabývali tím, jakým způsobem došlo k tomu úniku dat, tak zatím stálo sociální inženýrství. Kdo víte, co je sociální inženýrství? Já takhle, super. Ale to je lepší než název firmě. Pak samozřejmě v rámci e-mailové komunikace a i ty e-maily souvisejí s tím sociálním inženýrstvím, takže to sociální inženýrství využívá několik cest, několik možností, jakým způsobem se dá k těm uživatelům dostat. Instant messagingy pořád ještě fungují, pořád se ještě používají, pak samozřejmě přichází na stranu Facebook, který v rámci těch chatů prostě může přijít od někoho známého nějaký škodlivý kód nebo odkaz na nějakou stránku, která obsahuje nějakou zranitelnost nebo zneužití nějaké zranitelnosti, nějaký exploit, podvodné stránky a tak dále. A furt tam jsou vyměněné média. Myslím si, že to jsou dva měsíce zpátky, kdy se nám pořád ještě objevoval malware, který se šíří jenom čistě výhradně přes výměný média. On se šíří síťově, ale přetahuje se z počítače do počítače přes výměný média, takže ty USB flashky, disky a tak dále jsou pořád aktuální. K tomu sociálnímu inženýrství, jenom tak, abyste měli představu o tom, jakým způsobem se to využívá, kde se to zneužívá a tak dále. Ono z definice toho sociálního inženýrství je to absolutně jasné. Je to prostě technika, která využívá ty přirozené lidské důvěřivosti. Ty zvědavosti toho, že lidi chtějí vědět víc, chtějí mít nějakou výhodu nad někým jiným, chtějí získat nějaký peníze, chtějí získat nějaké informace. A samozřejmě je tam ta věc, kterou jsem zmiňoval, prostě lidi jsou notorický klikači, takže na co se dá kliknout, na to prostě klikají. A s tím melete do hlavy, co jim melete, prostě jim přijde nějaký e-mail a chtějí mít Facebook v červený a v růžový a v zelený a tak dále. A nikomu z nich nedokází, že prostě Facebook byl, je a bude modrej. To už jsou takový spíš vtipný věci, že to vždycky vidím, jak to někteří z mých kamarádů sdílejí, jaký ty odkazy, jako chceš Facebook v červený, tak klikni na tento odkaz a už to jede, takže to se využívá. Mezi ty nejzásadnější techniky nebo ty nejpoužívanější techniky, které se využívají, tak se používají phishing, biting, pretexting a trashing. To jsou takové ty zásadní techniky, které se využívají. Phishing asi znáte všichni, kdo nezná phishing. Super. Biting. Kdo nezná biting? Tak, mám radost. Biting je technika, která v podstatě využívá výměnný média. Vemte si, že já nevím, kdo z vás už pracuje nebo ještě nepracuje, ale prostě může nastat situace, kdy přijdete, budete mít někde na stole nějakou flešku nebo CDčko, na kterém bude nějaký atraktivní popis. Já nevím, z té pracovní stránky tam budete mít napsáno mzdy management 2013. Najde se dost lidí, kteří budou chtít vidět, prostě kolik bere management, budou chtít vidět nějaké věci, které se týkají nějakých uniklých, vyknutých fotek a tak dále. Prostě je důležité vzít nějaký médium, ať už flashku, diska nebo CDčko, DVDčko, dá tomu nějaký atraktivní popis a ty lidi prostě klikají zpěsí. Otvírají, strkají, prostě.
My v rámci ESETu děláme penetrační testy. Jsou testy, kdy se využívá sociální inženýrství. A mezi takový ty docela úspěšný testy patří to, že když se nás někdo objedná, aby jsme prostě si zjistili, jestli náhodou ta firma není zneužitelná v rámci sociálního inženýrství, tak vezmete flešku, nahrajete na ní nějaký náš soubor, který samozřejmě náš antivirus nedetekuje, protože v podstatě na něm není nic škodlivého, jenom to registruje nějaký kliknutí a přístupy a tak dále. Vezmete tu flešku, dáte ji do obálky, pošlete ji na tu adresu, nedáte tam žádnou zpětnou adresu, nenapíšete k tomu žádný dopis, nic. No a co se děje? Pošťačka přinese ten balíček, prostě s tou fleškou přinese do firmy. První, kdo to odevře, že to odevře recepční, a protože recepční neví, co na té flešce je, je strašně zvědavá, máme flešku, strčí to do počítače, vidí tam nějaký Excelový soubor a kliká, že jo. A nám už se prostě načítají ty kliky. A protože jí to nejde odevřít, protože se jí nic neděje, tak to ještě odnese kolegyni, kamarádce, prostě řekne, hele, mě to nejde odevřít, zkuste, jestli nemáš nainstalováno něco jiného, co já nemám. No a když se ani to nepovede, tak si tu flešku ještě veme domů a zkoušíte doma. Takže to jsou spíš takové jako vtipné věci, kdy pak opravdu zjišťujete, že ta firma se připojuje i z míst, kde by to původně nikdo nečekal, protože ty lidi prostě, jak říkám, no, jsou zvědaví a klikají. Pretexting je technika, která využívá a takových těch, já nevím, možná jste to taky už dostali, takový ty čínský e-maily, že tady někdo chce investovat a tak dále. Prostě je to nějaký srdcerivný příběh nebo nějaký příběh o nějakých investicích. Nic asi zásadního, moc se to neobjevuje, není to nějak úplně extra škodlivý, spíš je to na vylákání nějakých e-mailových adres, informací a tak dále. A poslední trashing, trošku v některých případech nechutná věc, ale v podstatě se dá říct, že prochází ty koše. Prostě tak, jak je to, jak to vidíte v těch filmech a jak to vidíte prostě v takových těch věcech, vezmete si koš a přebíráte odpadky, jestli náhodou někdo nevyhodil něco, co by měl skartovat a tak dále. Taky občas přijdete k nějakým docela zajímavým informacím. Kde se to šíří? No tak je to jasný, na Facebooku, skemy, phishingové skemy, takový ty podvodní odkazy. Teď jsem nedávno zaregistroval nějaký video, ono už to teda vždycky běží v nějaký vlně, vždycky se to vrací zpátky, jasně Facebook v růžový, v červený, to je prostě neuvěřitelný, pokud to má úspěšnost. A pak to jsou takový ty videa, jakože vám někdo sdílne, že prostě učitel, nebo že žák zmlátil svého učitele, že nějaký ošetřovatele sežrala nějaká anakonda, že synovec násilnil svoji tetu a prostě tam se budou vrátit k tomu. A pak to vidíte, jak to ty vaši kamarádi prostě sdílejí, protože to chtějí vidět. A je tam prostě jenom blbej click checking, prostě něco o tom, o čem budu mluvit, ani si znáte, ale každopádně ukážu, jak to funguje, proč to funguje. Takže to jenom, abyste věděli, telefonáty. A jak může někdo z vás vytáhnout nějaké informace po telefonu? Já jsem nad tím dlouho přemýšlel, říkal jsem si, jak to vlastně může fungovat. Ono v podstatě i některé úniky, jako velké úniky dat, vznikly přes telefon. Prostě někdo se vám přihlásí jako nějaká autorita ve spoustě velkých nadnárodních korporací. Existují lidi, o kterých vy víte, že v té hierarchii existují, nikdy jste je neviděli, prostě máte někde nějaký jméno v adresáři a vzhledem k tomu, že spoustu těch informací ty lidi sdílí prostě všude po internetu, tak víte, kdo s kým chodí na oběd, kdo s kým spí, kdo koho nechal a tak dále, prostě i v rámci těch společností. Pak vám někdo zavolá, je to nějaká autorita, no vy prostě zvednete telefon, bude po vás tí heslo, jakože že vám tam chce něco najít, a vy mu samozřejmě vyklopíte, protože je to nějaká autorita. I v rámci těch telefonů. A mně se stala předloni, se mi stala taková věc, když jsem si to uvěřil. Volal mi můj tehdejší operátor, že mi chtějí nabídnout nebo nějakou nabídku prostě s mým mobilním telefonním číslem soukromě. No tak jsem to zvedl a teď ten člověk mi říká, já vám chci něco nabídnout, ale k tomu, abychom mohli pokračovat, tak potřebuju prostě znát vaše bezpečnostní heslo. Potřebuju první a třetí číslici. A no, říkám, dobře, tak jsem mu řekl první číslici, první a třetí číslici, byl takový důvěryhodný, prostě věděl, o čem mluví, tak jsem si říkal, fajn, tak třeba mi fakt jako chtějí nabídnout něco zásadního. No a on říká, jo, tak dobře, tak se to rozmyslete, já vám zavolám příští týden, bude to v pohodě, já říkám, jo, jo, máme příští týden. A chtěl druhou a máte příští. Tak jsem položil ten telefon a říkám, vole, on zavolá příští týden a má kompletně celý bezpečnostní heslo, takže to vám v tu chvíli vůbec nevíte, že jo, jako co se může stát, no, ale pak to jsou takový úsměrný věci, který vám sepnout, že když se to stane. A pak se zlobíte na ty lidi, že prostě klikají, že otvírají ty e-maily podvodný a phishingový a tak dále, ale ve finále prostě
děje se to. Proč to funguje? Něco jsem zmiňoval, spousta lidí funguje ve strachu. Ukážu vám příklady, řeknu vám k tomu něco málo, proč některý lidi klikali, odebírali, proč se neinfikovali, proč přišli o peníze a vůbec ale velký množství peněz. Ten strach tam je, ty autority jsem říkal, ta zvědavost, prostě to funguje nejvíc. A výhoda mít, nebo taková ta potřeba mít víc, než má někdo jiný, že jo? Kolik lidí má Facebook v růžový? No jasně, tak já chci Facebook v růžový a klikám. Sympatie. Neuvěřitelná věc. My máme dva kolegy, kteří dělají v fozovkách takovýto testování. Jo. Jedno je velice příjemná, malá, taková hrozně sympatická, usměvavá, hezky stavěná kolegyně. A to druhý, teda ten druhý. To se nás pak když tak vystřihněte. No. Ten druhý je kolega, který je takovej Hagrid. A samozřejmě ta kolegyně má větší úspěšnost z hlediska těch testů, protože když se baví většinou s těma ITákama, s těma lidma, který s tím managementem, tak prostě od ní na ní nějaký způsob jde. Takže vemte to podle sebe. Když se s váma chlapi bude bavit nějaká sympatická ženská, tak ji vyklopíte daleko víc než ošklivýmu chlapovi. Takže prostě i tohle funguje. A tady je jenom takový příklad toho, jak jsou lidi tupí. Přijde vám faktura od Apple na pohlednici za 699 dolarů. No, na tohle klikne jenom tupec, ale přesto, máte tady možnosti, můžete si tu pohlednici stáhnout, když vás teda bude minimálně zajímat, jak ta pohlednice vypadá, můžete si zrušit tu objednávku nebo zareportovat problém. Ať uděláte, co uděláte, je to udělané fakt jakože docela hezky, tak vás to dostane, odevře se vám takovýhle okno, kde je, že používáte nepodporovaný prohlížeč, že pro otevření té polinice musíte mít podporovaný prohlížeč. V tu chvíli vám vůbec nejde, že máte všechno aktuální a že prostě není potřeba nic aktualizovat a lidi si stáhnou, samozřejmě stáhnete si nějaký malware, který už může proběhnout několik akcí, ale zase tam sedíte vy, ty notorický klikači, který prostě volí všechno, co se dá. Že pohledit se zase růstovek jako výborný. A tohle je 2-3 měsíce stará věc, kdy se podařilo nějakým způsobem zneužít servery i.com, já nevím, jestli znáte Electronic Arts, asi pravděpodobně ano. A z nějakých věcí, které se týkaly Apple, tak se dostali na... Pak se dostali na stránku, která má v podstatě v té hlavice má i.com, ale prostě je tam nějaký podvržený skript, který zobrazuje stránku, která se tváří jako stránka Apple. Vy tam samozřejmě zadáte svoje uživatelské heslo, jméno a tak dále. Podkáže vás to do nějakého dalšího formuláře, kde vyplníte všechny ty údaje, že v rámci nějaké autorizace musíte vyplnit platební údaje, kartu a tak dále. A když to všechno vyplníte a odešlete, tak ty údaje prostě odešlou úplně někam až do Apple a odevře se vám legitimní stránka Apple. I takhle se zneužívají ty skripty, i takhle se dají zneužít ty stránky, které se zobrazují a v podstatě vezmete jako absolutně legitimní server. Prosím? Proč i na Apple? Jsem to říkal. Byla tam nějaká zranitelnost toho webovým serveru, ale je mi jedno, jestli je to EA, nebo jestli je to Blizzard, nebo jestli je to Seznam, jestli je to... Jasně. No, kolik lidí znáte z vašeho blízkého okolí, který sledují adresní řádek, když se jim odevře nějaká stránka? Kolik jich znáte? Tak já třeba znám i spoustu lidí, kterým ten adresní řádek vůbec nic neřekne. Jakože vědí, že tam mají napsat Seznam, vědí, že tam mají napsat cokoliv jiného, akorát jako uživatelé Apple, že jo? Jsou mezi námi i výjimky, ale jenom abyste viděli, že se zde zneužijte jako poměrně jednoduše legitimní servery. A ono je to i v rámci jedné operace, kterou bychom pojmenovali Vindigo, nebo respektive někdo jako napadl, že to pojmenovali Vindigo podle nějaký, to byla nějaká snad příšera někde. A to se objevilo, myslím, že letošní rok, tak objevili jsme nějakou síť botnetů a jakoby stanice, počítače klasický jako botnetu, to je celkem běžný. A tohle bylo zhruba 25 000 serverů, které jsou prostě někde na internetu, ať už webový server nebo aplikační server, něco, co je puštěný do internetu.
a někdo zneužil prostě nějakou věc, která se týkala autentizace ověřovacích mechanismů a byly ty servery prostě hozený do botnetu. Si představte 25 000 serverů, který odkazují na stránky s škodlivým obsahem, spamujou, distribuují malware a tak dále, takže k tomu samozřejmě může sloužit i nějaká stránka nějakého serveru, který objeví, má v sobě nějakou zranitelnost, ať už Apache nebo čemkoliv jiným, a pak se tam dá hodit v podstatě cokoliv. No, takže jenom tak jakoby příklad to by, proč zrovna Apple a EA. Tohle je věc, která je klasická, to asi tam není potřeba nic moc vysvětlovat. Ono je tam problém v tom, že samozřejmě lidi vidí odkaz a ukážu vám spoustu dalších případů, kdy prostě vidí odkaz, je tam nějaký Mastercard update a směřuje to na moumis.picur.com, což s tím nemám absolutně nic společného. Ale prostě lidi otvírají, protože to zajímá. Zase PayPal. PayPal je jedna z nejvíc zneužívaných služeb asi na internetu, protože se v tom točí prachy, tak prostě proto chtějí získávat ty přístupy. To nevím, jestli můžete dostat nějakou phishingovou stránku, tady zrovna jako Microsoft Smart Screen to označil jako nevyžádanou poštu naštěstí, protože prostě odkazy a adresy odesílatele nikdo nekontroluje. No a teď přichází taková ta poměrně, myslím si, záživná část, která mě teda osobně jakoby nejvíc baví, protože to jsou věci, které vás dokážou připravit o docela dost peněz. Bankovní trojany nejsou moc starý. Není to věc, se kterou bychom se setkávali nějak jako docela nějakou dlouhou dobu. Je to poměrně nový. První, co se asi u nás objevilo, tak byl Hesperbot. První bankovní trojan, který byl schopný krást peníze, vyloženě krást přímo peníze. A druhá byla ta Elanočka, o které jsem mluvil a o které ještě budu mluvit za chvilku, a to byla teď ta věc, která se týkala nějak května, června, července, srpna a tak dále, kdy byly takový ty tři vlny, kdy děti začaly chodit nějaký podvodný e-maily, pak nějaký ty exekuční příkazy a tak dále, všechno to bylo samozřejmě smyšlená věc. Bankovní trojany mají obrovskou výhru v tom, že oni jsou hodně komplexní. Oni mají v sobě spoustu věcí, spoustu modulů, které se dají využít. Já jsem si připravil takový krátký schéma, no, abych vám to byl schopný vysvětlit, jakým způsobem to funguje, proč to tak funguje. Máme tady nějakého uživatele, který funguje na svém počítači. Nemá žádný problém. Buď mu přijde nějaký e-mail, který vám ukážu za chvilku, ať už to byl ten podvodný e-mail, nebo to byl ten exekuční e-mail. On si samozřejmě může otevřít přílohu. Nebo se může dostat nějakou stránku, zase vám ukážu nějakou stránku, která může obsahovat nějaký exploit. Exploit kity, které se objevují na internetu a jsou běžně dostupné, tak samozřejmě můžete, pokud budete chtít, tak si je můžete koupit za nějaký tisíce dolarů. A stejně jako my, antivirové společnosti, a jak jsme to my, nebo je to Kaspersky, Symantec, je to jedno, vydáváme signatury, aby jsme byli schopni detekovat nové a nové hrozby, tak oni updateují ty své exploit kity. Exploit kity je takový poměrně jednoduchý hezký nástroj, který se vám na těch zneužitých stránkách se vám spouští v případě, že vám nabíhá ta stránka. To znamená, že on v tom průběhu, kdy se vám načítá ta stránka do počítače, tak vám zkontroluje, jaký máte verze Windowsu, jestli máte nainstalované update, jestli máte aktuální verzi Java, Flashe a podobných věcí. A on v rámci té databáze ví, která ta verze Java, Flashe a tak podobně je jakým způsobem zranitelná. Může tam prostě být možnost otevření nějakého backdooru nebo něčeho takového, prostě spouštění škodlivých skriptů. A díky tomu oni vědí, jakým způsobem ten váš komp můžou zneužít. Ale to jsou dvě cesty, které se můžou stát. To znamená, buď mu přijde škodlivý e-mail, nebo e-mail, ve kterém je nějaká škodlivá příloha, anebo je tam odkaz na nějakou exploitovou stránku. Ať se stane, co se stane, v těchto dvou případech, pokud ten uživatel nesmaže, tak je prostě infected. Ten počítač je zavirovaný a pak se dějou ty ostatní věci, které tam jsou. První, co se děje, tak se děje to, že no, ono se v podstatě prvních asi 7 minut nic neděje. Ten malware, který se tam dostane, ta Elanočka, která je trojan downloader, to znamená, že stahuje další malware, tak ona v podstatě nic nedělá, 7 minut vyčkává. Aby to nebylo nápadný, aby se jako nic neukázalo, aby se nic nedělo, tomu uživateli se odevře nějaká blbá smlouva, která v podstatě jako nějakým způsobem neexistuje, je to jen na to, aby to ty uživatele zmátlo. Oni si přečtou tu smlouvu, která je na neexistující organizaci nebo na nějakou jihlavskou nemocnici, co jsme viděli a tak dále, zavřou ten e-mail, 7 minut se nic neděje a on si pak, ta Elanočka, si stáhne ten zbytek, stáhne si ty bankovní trojany a tak dále. To, že ten
malware, ta LNOčka je komplexní backdoor, to jsem zmiňoval. Ona nejenom, že dokáže stahovat další malware do toho počítače, to znamená další škodlivý software, ať už v rámci nějakých modulů nebo konkrétně další jiný rodiny těch virů, nebo těch trojských koní, tak má Keylogger, což je standardní věc, v podstatě oni se potřebují dostat k těm informacím, které na tom počítači máte, který píšete, ať už lezete do internetu, do bankovnictví, ať už lezete do e-mailu, kamkoliv jinam, prostě je zajímají ty data. Řeknu vám proč. Má to WebInject, to znamená, že některé ty typy mají WebInject, to znamená, že vám jsou schopný pozměnit webové stránky. A jelikož je to bankovní trojan, tak jaký myslíte stránky, že vám to pozmění? Asi bankovní. Překvapivě. Oni mají samozřejmě databázy různých bank, které jsou u nás v Čechách. Jsou banky, které to mají zabezpečené tak, že se to moc zneužít nedá, pak jsou banky, u kterých to je úplně jednoduše, nebo šlo to úplně jednoduše. A oni samozřejmě registrují tím, že ten počet je zainfikovaný, tak je součástí, je ovládaný z nějakého command centra a on ví, jakou banku máte, jestli se dá zneužít nebo ne, jestli jste pro ně zajímavý. Ve chvíli, kdy zjistí, že jste pro ně zajímavý, tak v rámci Keylogru už vědí, že jste přistupovali do Rajivky nebo do Airbank, kamkoliv jinam a jsou schopný ten váš počítač ovládat. To znamená, oni tam mají nějaký VNCčko skrytý, mají tam virtuální obrazovku, vy vůbec nemáte ponětí, že se na tom počítači něco děje, nevidíte to v nějakých procesech, že to nenajdete. To jako už by člověk musel vyloženě hledat, ale v podstatě s tím počítačem se neděje nic strašného. Akorát v tu chvíli, kdy vy se hlásíte do bankovnictví, píšete heslo certifikátu nebo zadáváte PIN k vaší kartě, tak už o tom ví, ale i někdo jiný, o kom byste nechtěli, aby to věděl. To znamená, že tady pak přichází dvě situace. Počítač je zainfikovaný, je tam ten Trojan downloader. Ve chvíli, kdy používáte čipovou kartu do internetu a bankovnictví, tak to je ta věc, kdy už v podstatě pro této červeně tam už nejste schopni ovlivnit v podstatě vůbec nic, krom toho, když tu čipovou kartu vytáhnete z počítače. Jsem mluvil s jednou paní z komerční banky, ptal jsem se jí na to, jakým způsobem to je řešení na těch čipových kartách, ona mi říkala, že právě, že to je bezpečnější, protože ten certifikát je na té čipové kartě. A když jsem se jí ptal, jakým způsobem se to autorizuje, to znamená, jakým způsobem potvrzujete tu platbu, tak tam samozřejmě zadáte jenom jednou PIN a ten PIN je pořád stejný, ten se nemění, není potřeba žádný jednorázový heslo a tak dále. A v tu chvíli můžete provést cokoliv. Prostě ta čipová karta, pokud je připojená k počítači, tak s ní můžete dělat, co chcete. Že paradoxně je to méně bezpečný, než to heslo k tomu certifikátu a třeba to jednorázový heslo, tam máte password. Znamená, že pokud má čipovou kartu, útočník má PIN a tím je vystaráno. Dokud nevytáhnete čipovku, může si dělat, co chce. Druhá ta věc, pokud máte počítači osobní certifikát. Ty osobní certifikáty se samozřejmě pořád používají, jsou uložený v browserech, nebo je máte někde v počítači, to už je asi tak nějak jedno, ale každopádně, pokud máte certifikát, tak on ví, že může tu vaši banku zneužít, že je prostě pro něj důležitý, aby se dostal k těm informacím, které tam jsou, aby si mohl provádět ty platby. No a aby se dostal do toho telefonu a pokud používáte certifikát, tak většinou se ty platby a veškeré ty transakce ověřují tím jednorázovým heslem, který máte. A jak to udělá, aby se dostal k tomu jednorázovému heslu? Co myslíte? Má heslo k vašemu certifikátu v rámci Keylogeru, to už ho netrápí, má tam virtuální obrazovku, že se dostane do vaší banky, vy o tom nevíte. A pak se potřebuje dostat ještě k tomu jednorázovému heslu. Tak změníte číslo, na který si to prostě. Jedna cesta. A dokážou, co jsme teď se bavili s jedním sekuritákem z Airbank, tak dokážou udělat to, že vám zablokují internetové bankovnictví, třeba aby se k tomu dostali, aby vám v podstatě nemuseli do toho telefonu, to byla ta druhá cesta, aby vám nemuseli do toho telefonu nic instalovat, žádnou aplikaci. Oni vám zablokují internetové bankovnictví a tím, že vidějí, jsou banky, které prostě pro změnu telefonního čísla musíte odpovědět nějaké security otázky, prostě takový ty svoje, jaká byla první učitelka, kdo byl váš první kluk a tak dále a tak dále. A tím, že tam mají ten přístup, tak oni ty otázky samozřejmě vidějí. A tím, že je vidějí, tak ve chvíli, kdyby si změníte svoje telefonní číslo nebo jakoukoliv věc, aktivujete to znova, tak oni se samozřejmě počkají, dokud se vy z toho bankovnictví neodpojíte, pak se do něj přihlásí znova a změní si třeba svoje telefonní číslo. Že vám chodí jakoby notifikační SMSky nebo ty jednorázové hesla, ale chodí na jiný telefon. Pak přesně volají ty lidi jako já si chci potvrdit platbu a mně nepřišla SMSka. A ona přišla někomu jinému. Jo, že to je ta druhá cesta.
Ta první cesta je to, že samozřejmě upravíte stránku tak, aby se ten uživatel musel nainstalovat tu aplikaci. On si ji nemusí nainstalovat, protože je uvěřivý, zase tam funguje to sociální inženýrství, je to na stránce jeho banky, když už se přihlásil s svým certifikátem a svým heslem, tak prostě si nainstaluje tu aplikaci. Já vám ukážu, že se pokud vypadají ty stránky. Takže ve chvíli, kdy se tam dostanete, nainstalujete si mobilní aplikaci a to je ta věc, kdy on se dostává k tomu 11. heslu. V momentě, kdy vám přijde na telefon 11. heslo, tak on má okamžitě i ten útočník, on si může potvrzovat platby a v podstatě nikdo nic nezjistí. Další věcí, která se teď jako děje poměrně často, nebo dělá poměrně často, v rámci těch úniků první dny, kdy se to objevilo, tak jste asi zaregistrovali tu paní, která přišla o těch 400 tisíc, jestli jste někdo zaregistroval, běželo to na seznamu, v televizi to říkali, a že někdo vykradl účet a to bylo díky té Elenočce první. Znamená, že někdo měl přístup k certifikátu, k heslu a tak dále, prostě si poslal dvakrát 200 tisíc nebo kolik, nevím přesně. A paní přišla o 400 tisíc a bylo vymalováno. Takže ona si do telefonu nainstalovala tuhle tu aplikaci. Ve chvíli, kdy se nainstalovala tu aplikaci, útočníci měli všechno, ona se odhlásila z banky, ale konečná. Pak by volala kriminálka. A vždycky takový to, že se vyděsíte, když se vám někdo představí a řekne kriminální policie, že jo. Teď berete, jako zpytujete svědomí, kde se, co se. A pak si řeknete, no tak volají na firemní telefon, tak to asi bude kvůli práci, tak tohle to samozřejmě chtěli kvůli práci. Ale měli nějakého člověka na nějaký služebně tady v Praze, který měl ČSOBčko a já jsem se s ním bavil, samozřejmě jsem se s ním snažil vytáhnout ty informace, tak jsem se ho ptal, teď nevím, když se to nahrává, jestli můžu říct úplně všechno, ale každopádně jemu přišel ten podvodný e-mail, on samozřejmě si myslel, že nikde nedluží, ale pro jistotu se podíval, jestli náhodou v té smlouvě není něco strašného. Přihlásil se pak ještě do banky, protože potřeboval vědět, jestli mu přišly nějaký peníze a tak dále, odhlásil se z banky a ve středu zjistil, že je minus 250. Jo, protože v tu chvíli zase útočníci měli kompletně všechno, on se v pondělí přihlásil do banky, neměl žádný podezření a ve středu byl minus 250, což jako zamrzelo, samozřejmě jako chtěl nějakým způsobem řešit, ale peníze už byly dávno, furt, že ty smysl už v pondělí. Chci jenom zeptat, jako jestli máte nějaké statistiky, kam nejčastěji se ty peníze posílají, do kterých zemí nebo? Tak až se vypne ta kamera. Ne, ono je to přesný, jakože nemáte úplně přesně, prostě nevíte, jestli to chodí do Francie, jestli to chodí do Číny. Zabijem. No, nejčastěji se ty útočníci vybírají peníze třeba, nebo jako různě v Evropě. Útočníci peníze, podle toho, co vím, tak samozřejmě vybírají u nás. A mají prostě bílý koně, který vybírají peníze, jako nevím, národnosti nebo vím národnosti, ale jakože to jsou prostě bílý koně, který jdou pak někam ty peníze vybrat. A nebo to jsou samozřejmě transakce, které odejdou někam do zahraničí. A stejně tak ty servery nebo ty stroje, které jsou ovládané v rámci tohohle ty infekce, tak vidíte, že jsou prostě ovládané z Číny, z Ameriky, z Francie. Prostě to jsou, přeskakují ty transakce z jednoho kontinentu na druhý, protože prostě chtějí být nějakým způsobem chráněný. Takže oni ty servery jsou kolikrát hostovaný, zaplatíte si hosting někde v Číně nebo kdekoliv jinde, kde po vás nechtějí v podstatě žádný ID, nechtějí po vás nic. Zaregistrujete si službu a prostě fungujete, takže jako je to jakoby hodně těžký boj s nima a hlavně to se dost často mění, takže my když zablokujeme nějaký konkrétní IP, kde se jim ho necháme zablokovat, předáváme někomu dál nějakým orgánům činným trestním řízení, tak oni si prostě za týden pustí novou doménu, pustí si novou IP adresu, prostě na který fungují a tak to prostě jede. Když máme mobilní aplikaci, jednorázový heslo odchází útočníkovi a pak už je vymalováno, pak už prostě peníze můžou hodit tak, jak chtějí. Samozřejmě, že v rámci té infekce se ten počítač připojí k nějakému tomu command centru. A když byste viděli ty webové stránky toho, jak byl třeba Zeus, tak tam vyloženě vidíte ty informace z těch napadených počítačů. Vidíte nějaký konkrétní ID, pak tam vidíte IP adresu, vidíte tam, jaký je tam operační systém, jakou používá banku. Když už má tohleto všechno, tak tam vidíte i telefonní číslo a tím pádem ty útočníci mají fakt všechno. Je to v krásný webový stránce, prostě oni to mají přehledný, vědí, kdo je pro ně zajímavý, kdo není a tak dále. A oni se samozřejmě i dívají na to, kolik na tom účtě máte, protože nebudou brakovat někoho, kdo na tom účtě nic nemá. Většinou to jsou takové ty věci, že zjistí, chtějí si poslat třeba 250 tisíc, víte, nebo zjistí, že tam je limit na 245 tisíc, tak si pošlou 240.
jim je to v podstatě jedno. A jaký jsou úspěšnosti jako prokázání těch útoků, respektive ta asi jsou nulové, ne? Nebo... Úspěšnosti těch, jakoby, získání těch peněz? Ne, ne jako, že chytějí. No, to asi není otázka přímo na mě, samozřejmě, že některé věci v rámci nějakých informací mám. V loni se i letos se podařily nějaké docela dobré kousky jako lidí, kteří ať už tvořili exploity nebo vytvářeli botnety a tak dále, jsou to prostě to jsou jednotky. Jo, to je opravdu pár jedinců, který prostě někde dostanete tím, že půl roku někde šmírujete, sbíráte, analyzujete protokoly, pakety a podobné věci. A pak je samozřejmě velká banda těch pitomců, který prostě nechytíte jen tak. No. Ono zase na druhou stranu, když je chytíte, tak zase na to ve spoustě zemí není legislativa, abyste je mohli nějakým způsobem trestat. Takže ono ve finále ten člověk dostane 2 miliony pokutu, ale to, že si vydělal nějakých 85 milionů dolarů za pomocí nějakého botnetu, to už je to těžký. Fakt je to jakoby obrovský biznis a hrozně blbě se s tím bojuje. Že to je jenom pro tu představu, abyste věděli, jak to funguje. Tam samozřejmě, pokud je připojený k tomu command centru, tak jak ideálně ten počítač zneužít nějak jinak. Zapojit ho do botnetu, těžit bitcoiny, super věc, když dneska už za pomocí toho poklesu toho do bitcoinu asi nějakých 300 dolarů z toho tisíce, co byl loni, už to není zase tak zajímavý, rozesílání spam a rozesílání škodlivého kódu. K tomu se používá nejčastěji. Pokud už nejste schopni vytáhnout z toho člověka nějaký peníze, zjistíte, že to je nějaká socka, ale že prostě má nějaký jako relativně dobrý stroj, na kterým se dají těšit třeba bitcoiny, tak to používá na těšení bitcoinů. Jak ještě dopověděl, mám ten slide trošku bezpečí, jestli můžu získat aspoň, když mám certifikát a nelezu na webové stránky banky z mobilu, což je nesmysl, protože mobilní banka jako mobilní aplikace existují přímo od těch bank. Jasně. Autorizovaný musí tam zadávat taky úplně všechno, že jo? A hlavně tam nějaký limit, který je jakoby tvrdý a přes který se nedá přelíst. Tak když nelezu na banku z toho samého mobilu, ve kterém si můžu nainstalovat nějakou aplikaci, která by mi odchytávala ty SMSky, tak se bezpečí. No, paradoxně, já to řeknu takhle. Pokud máte zainfikovaný počítač, bereme to jako první věc, máme zainfikovaný počítač, pokud používáte čipovou kartu, není cesty zpátky. U toho, pokud máte certifikát svůj, on je teda užený na té čipovce, ale máte svůj osobní certifikát a používáte to jednorázové heslo, který tam je, to znamená, že vám chodí autorizace od banky, což chodí standardně, tak do té doby, než si nainstalujete tuto aplikaci, tak jste v bezpečí. Ve chvíli, kdy používáte nějaký ultra tupej telefon, jako v tomhle tom se opravdu hodí takový ty telefony, do kterých si nenainstalujete žádnou aplikaci. Prostě fakt se na tohle to hodí. Tak se taky bezpečí, protože sice máte zainfikovaný počítač, tam můžou probíhat tyhle ty věci, že tam probíhá to rozesílání spamu, ale oni se vám do banky jako sice dostanou, ale už si neautorizují platbu. Pokud samozřejmě neudělají tu druhou věc, že vám třeba zrezetují to telefonní číslo. Jo, takže to se objevují pořád nové a nové věci, samozřejmě, jako víme, jakým způsobem se to děje, ví to banky, tak samozřejmě se oni přicházejí na nějaké nové věci a teď, jako co vím, poslední věc od jedné banky, tak je to, že mění prostě telefonní čísla. A kdybyste, jako ještě taková zajímavá věc, ono poslat peníze z jednou už na druhé je hrozně transparentní, je to brzo vidět, brzo se na to přijde. Ale teď prý využívají i věci, kdy vám změní trvalý příkaz. Přihlásíš se do banky, vy tam máte vytvořené nějaké trvaláky na bydlení, na auto, na cokoliv. A oni vám změní, ten trvalák vám tam nechají, on se jmenuje stejně, akorát změní účet. Kdy to zjistíte? Zjistíte to za 3 měsíce, když vás začne uvádět pojišťovna, nebo prostě bytná, nebo leasingovka a tak dále. A oni mezi tím prostě mají 3 měsíce platby a samozřejmě si vybírají taky ty platby, které jsou zajímavé. Takže prostě teď mění trvaláky. Že si neudělají třeba jednorázovou platbu, ale vy prostě 3 měsíce vám odkází nějaký peníze z účtu, pak až to zjistíte. Esprobot, ukážu vám, jaký jsou takový ty příklady, na co lidi klikají, proč na to klikají a tak dále. Když se podíváte, oni se objevili asi 3 nebo 4 vlny toho Esprobota, zneužívali Českou poštu, nerozesílala to Česká pošta, ale byly to věci, které chodily pod hlavičkou České pošty. Měli několik domén, jsou jenom nějaké úryvky toho, samozřejmě, že to vždycky, když jsme to zabnechali, zablokovali, tak si měli novou doménu, přišla nová vlna a tak dále. Buď chodili přílohy v e-mailech, kde byl ten Esprobot, nebo nějaký jiný malware,
A to byla vlastně první takový prototyp, který se objevil, ten Aspropot. On původně měl jakoby dost infekcí v rámci ciziny, kde pravděpodobně běžel asi v nějakém pilotním projektu. Pak se dostal k nám, jestli máme stejné prostředí, nevím. Ale měl ty věci, ty funkcionality, které má už dneska ta Lenomčka. To znamená, že byl schopný udělat ty screenshoty, dostat se do banky a tak dále. Čiže takováhle příloha nebo nějaká podobná, ve které je, byla zásilka.pdf.exe, bylo tam info.exe, pak už těch dalších vazitová, že to nepoužívalo ty dvě koncovky, ale tohle to je jakoby poměrně častý. Když někdo nepoužívá WinRAR nebo nějaký inteligentní správce souborů, tak to v tom Exploreru ve Windowsích vidíte jako zásilka.pdf. Už nevidíte to, že prostě je to aplikace. Když ještě jsou jakoby natolik jako hodný, že vám přešli změnit tu ikonku, dají vám tam prostě PDF-ko nebo ikonku Adobe Readera, tak to nevidí nikdo. Jo, takže prostě pokud se to samozřejmě nezapne. Ale většina těch lidí zase vidí zásilka.pdf, tak odbírá, no. A pak probíhají všechny ty věci, které se vám teď ukazovalo. Nebo vám přijde e-mail, který je teda napsaný katastrofální češtinou. Nějaká interpunkční znamínka, diakritika, to prostě o tom bychom si mohli nechat jenom zdát. Ale důležitý je ten odkaz. Tam je samozřejmě odkaz, který je napsaný, aby to v tom uživateli zbudilo tu důvěru v tom, že ten odkaz směřuje, ono to není moc dobře vidět, jenom abyste věděli, že tam je jenom legitimní stránky České pošty, kam to má směřovat. To je ten název toho odkazu. Jinak to směřuje na czposta.org, czposta.com a tak dále. Když už teda někdo ty stránky odebře, stránky vypadají takhle. Řekli byste normální stránky České pošty. Že? Co je tam jinýho? Adresa, jo, no, tak adresa to je taková ta první známka, kdy tam je czposta.com a czposta.org nebo českápošta.net a tak dále, tak fajn, tak adresa. A teď jsme si nevšimli, čeho si všimneme jinýho. Někdo, kdo už používal ten trik a trace, tak ví, že ten se tam zadává úplně něco. Tady. No. Nebo? To opět. 2011. Já jsem to nevím. Čeština tam jako relativně docela jde, ale asi nejzásadnější je tohle. Pokud to používáte, tak víte, že tam zadáváte číslo zásilky, ale nějakou captchu. Protože jestli jako to berete podle toho, jak to funguje, jak funguje DPRčko, PPLka a tak dále, tak vždycky zadáváte číslo té zásilky, ale vám na obrazovku vypíšou prostě, kde ta zásilka je, v jakém depu, kdo ji veze a tak dále. Tady zadáte captchu a máte si ty informace stáhnout. Co si myslíte, že stáhnete? To, co by vám nějak přišlo mailem. Ještě teda divný, že se už tam ale jaký zase. No má, no. Jo. Ku podivu, jo. Ku podivu asi s tím spožděním vyhnali veškerý ostatní distribuční firmy, ale má. Že to je prostě příklad toho, proč lidi klikají, píšou, ověřujou. Tohle je k tomu Aspropotovi, k Lenomce, k čemukoliv jinému. To je ten Web Inject. Dostanete se do svého bankovnictví, a máte tam navíc tuhle tu zprávu, která prostě není na žádném vyskakovacím okně, je prostě normálně na stránce vašeho internetového bankovnictví, jste normálně přihlášený a máte tam, že si máte stáhnout nějakou smartphone security software 3S. Je to napsané relativně dobře, co to dělá, šifruje šifrování, pouze SMS příchozí z banky a tak dále, prostě našli byste tam nějaké věci, které jsou úplně česky. A zase na druhou stranu lidi si řeknou, no tak fajn, tak chci mít zabezpečenou bankovní aplikaci, chci mít zabezpečený telefon, šifrovou komunikaci mezi mobilním telefonem a bankou, tak si to nainstaluju. Vyskočím tam, a já to mám v angličtině, to asi nevadí, abyste měli představu. Když tu aplikaci stáhnete, samozřejmě, že ji stáhnete, pardon, z nějakých nelegitimních zdrojů, nestáhnete ji z Google Play, nestáhnete ji z App Store a tak dále, stáhnete ji z nějakého odkazu, z nějaké adresy, tak první, co tam je, tak prostě máte udělat to, že si máte vypnout nebo zapnout tu instalaci z neznámých zdrojů. To už je první věc, kdy už by člověk jako zbystřil a řekl by si, proč si mám instalovat něco takového, co ani banka není schopná nějakým způsobem legitimně vydistribuovat. Zadáte si výrobce telefonu, model telefonu, svoje telefonní číslo, pak vám přijde, tady jsou ty unknown sources, pak vám přijde aktivační kód,
který vygeneruje ta aplikace, protože ta aplikace mimo jiné teda udělá to, že vám vygeneruje nějaký aktivační kód, a ten aktivační kód je kvůli tomu, aby oni potom na těch stránkách, o kterých jsem mluvil, si zaktivovali, spárovali si váš bankovní účet s tím telefonním číslem. Takže to je jenom k tomu provázání, že vy si tady dáte nějaký response kód, co vám vygeneruje ten telefon, a oni mají spárovaný účet s telefonem. Si tu aplikaci nainstalujete a pak už v podstatě, co to děje, to, co jsem říkal. Tohle je, to jste asi viděli. Tady jenom zajímavý příklad k tomu, proč se to děje. A byl jsem na jednom školení v jedné firmě, poměrně docela velký. Byla tam paní, která pracovala nevím, na nějakém oddělení. Ptal jsem se jí, jako jestli to někdo z těch lidí dostal. Ona mi říkala ano, že to dostala. Já jsem se jí zeptal, jestli to odevřela. Ona řekla ano, odevřela jsem to. A když jsem se jí ptal, proč to odevřela, tak mi řekla, že poměrně takovou pochopitelnou věc, že zhruba nějaký čas předtím, nevím jestli měsíc, dva, tři, ztratila svoje osobní doklady. A jenom prostě měla strach, jestli na ní náhodou opravdu nikdo něco neuzavřel a jestli prostě náhodou nikdy není na nějakém blacklistu prostě v rámci nějakých peněz a tak dále, že prostě jenom vyloženě měla strach, že v rámci těch ukradených nebo ztracených osobních údajů na ní mohl někdo něco otevřít. Takhle prostě reagovala spousta jiných lidí, prostě měli strach, jestli náhodou se něco nestalo. To jsou ty pohledávky, smlouva nějaká smyšlená, neseděly čísla v předmětu, neseděly čísla smluv, neseděly ani ty čísla nebo ty názvy těch souborů, co byly v tom, ale prostě lidi otevírali, to znamená, to jsou tyhle věci. Tady už je pak ta poslední věc, co se šířila. Zneužívali domény, které byly legitimní, chodilo to Barbora Šterclová, vypracovala exekuční příkaz, smyšlený. Zase si lidi neuvědomují to, že žádná takováhle věc nepřijde e-mailem. Pokud na vás bude volána nějaká exekuce nebo cokoliv jiný, vždycky to přijde nějakou doporučenou poštou nebo nějakou doručenkou, prostě přijde to jinou cestou než e-mailem. A myslím si, že jsem i někde registroval, ke kolika penězům si přišli a byly to jako poměrně solidní částky v rámci České republiky. Takže se jim to úplně, asi úplně vyplatilo, protože to posílali asi ve třech vlnách, tak nemám, abyste měli představu, že i takhle se dají vydělat docela dobře peníze, tím vás samozřejmě ničemu nenavádím. Takže tak jak to tak, na to stejně jednou přijde. Tak. Takhle pak třeba můžou využít vypadat zneužitý stránky České spořitelny, kdy vás to v podstatě navádí k tomu, abyste si stáhli tu aplikaci. Ona nebude ani pro Apple, ani nebude pro Windows Phone, bude prostě pro Android, protože Android je nejzranitelnější platformou, která je v současné době. Takže vám prostě nabídnou něco takového, ale v podstatě to funguje úplně stejně. Takže si můžu zeptat, takže vlastně nejbezpečnější je používat nějaký starý mobil, jo? Nebo... A nejste hodací, no. Jakoby úplně nejbezpečnější, ono vás v podstatě nezachrání žádná technologie. Takže používat jenom složenky a ne. Ne, to vůbec ne, to jsem vám nechtěl říct, jako, že tam je prostě problém v tom, že jako je tou nejzásadnější, nejbezpečnější věcí, která vás může ochránit, je prostě zdravý rozum. Pak jakože nebudete notorický klikači, že nebudete otvírat prostě tyhle ty e-maily, když víte, že vám takovýhle e-mail nemůže přijít, že nebudete odebírat stránky, které prostě obsahují nějaký škodlivý kód, nebo můžou obsahovat nějaký škodlivý kód a tak dále. Prostě když na tohle nebudu klikat, tak fajn. Jako žádný antivirus není 100%, ani my nejsme. Máme prostě 99,7% za 15, za 20 let. Ale prostě jsou některé věci, které ani my nechytneme na první pokus. Prostě nechytneme. Většina toho malwareu, který dneska chodí, jako je šifrovaný. To znamená, že my do toho souboru nevidíme, až do té chvíle, než se spustí na tom počítači. A můžete zkoušet prostě věci, které chtějí vyhýbat, malware se vyhýbá nějaký emulaci kódu, aby jsme nezjistili, co ten kód dělá. Prostě existují různé techniky, které ten malware využívá, a prostě stejně je to jenom o tom, že ve finále se stane to, co vy uděláte. Jo, takže blbej telefon, fajn, jako je to nějaký určitý stupeň ochrany, nejde ani nainstalovat žádná škodlivá aplikace. Ale jako se na druhou stranu dostávat se do doby kamení jenom kvůli tomu, že prostě je blbost. No. Ne, no, třeba kdybych byl třeba miliardář, měl bych třeba na účtech, já nevím, prostě nějaký miliardy dolarů třeba. Tak v tom případě bych se asi hodně zajímal o tu bezpečnost, jo? Že v tom případě bych se možná i koupil nějakou starý Nokia, protože bych prostě dostával autorizace na SMS. Já si tohle to nebudu představit, ale představuje to hezká.
miliardář nalezl do banky ty vlastně. To zase no, asi tak, ale zase na druhou stranu nevím, jako nedokážu říct, jak bych se tu chvíli zachoval, to je jako vyrozumění. Jenom ještě k těm věcem, které se týkají těch hesel, jak se dostávají k těm únikům. I ty bankovní trojany jsou v podstatě jenom o tom, že vám někde odsledují nějaký heslo. Odsledovám heslo k vašemu osobním certifikátu. To máte z nějakého dlouhodobého hlediska, tak prostě za 80% veškerých úniků dat můžou hesla. Ať už to, že vám ho někdo osvědá nějaký geogram, někdo vám ho někdo moc nejfruje, nebo si ho napíšete na monitor. To jsou taky poměrně časté věci, jako přijete do kanceláře a ten monitor je úplně celý žlutej. Dokola mají tam hesla do banky a do informačního systému a do ERP softwaru a tak dále. A prostě ty hesla se píšou, že ty lidi si je nepamatujou. Kolik používáte každý pro každou službu jiný heslo? Co? Ne, ale pro ty, co považuji za důležitý, prostě jo. Jo. No, ono, v rámci toho Vindiga, to co jsem zmiňoval, ty hacknutý servery, jo, tak jsme dostali nějakou statistiku, dostali jsme se asi 2500 vzorků ukradených hesel. Administrátorů. Jo, předesíl, aby to byly administrátoři. Lidi, kteří jsou zodpovědní za bezpečnost. A když vidíte tu statistiku, že nejmenší heslo, nejkratší heslo, který ten administrátor používal, byly 3 znaky. Prostě Naruto, 3 znaky. Nejdelší, a to už jako mi přišlo trošku moc, bylo 53 znaků. Jakože sám tohle heslo jako někam každý den nebo několikrát denně, tak to asi bylo to. Pro mě to mělo asi 11,5 znaků, což není moc, není to málo, tak 10-12 znaků už je poměrně rozumný a samozřejmě zase záleží na tom, jak je to heslo vytvořený. Ale prostě, když vezmete jenom z tohohle pohledu, tak tohle je asi jasný. Co to říct, že lidi, kteří se připojují na free Wi-Fi, jako připojíte se na free Wi-Fi, ne? Co? A vždycky víte, odkud ta Wi-Fi nasvítí, kdo ji má puštěnou a tak? Jo? Těle těch věcí se využívá třeba man in the middle technika, kdy vám někdo dneska ty telefony, každý telefon umí pustit hotspot. Každý, v podstatě každý chytrý telefon umí pustit hotspot. Teď si vemte, že existují zařízení, které se tady zase koupit někde prostě stranou, on vám pustí hotspot a pak vidí veškerou komunikaci, kterou prostě přes ten telefon, přes ten hotspot jedete. Prostě je tam nějaký článek, který je mezi. Ale že se budete přihlašovat do e-mailu, ale jde to přes toho člověka, který vám ten hotspot pustil, on vidí, kam se přihlašujete, když nemáte, používáte SSL, tak vidí hesla, vidí, komu píšete, co píšete, prostě dělá se to. Ty Wi-Fi sítě, ty free Wi-Fi a obecně jako neuzavřený sítě mají prostě nějaký rizika, tak jenom abyste měli představit o tomhle. A to, co lidi dělají často, tak samozřejmě, protože těch hesel je hodně, tak si používají hesla, které používají v práci, používají v domácnosti a naopak. Jo, že prostě Hanča Kudláková má nějaký heslo na seznam a protože si ho pamatuje dobře a dlouho má tam Anička 1, 2, 3, tak si ho používá i v práci a když v práci administrátor není k tomu, aby se změnila heslo, tak se ho samozřejmě změní na seznamu, aby ho nezapomněla a tak podobně, že když vám někdo ukradne jedno heslo z zavedeného počítače, který máte doma, tak se dostane do práce a tak dále, prostě to jsou věci, které se normálně dělají. Tohle je další příklad, zase dvě koncovky, vidíte tohle, nebo nějaký jiný obrázek, přijde vám nějaká MMSka od někoho tady v holandštině, pak udělají v češtině, od Vodafone, T-Mobile a tak dále. Přijde vám archiv, ve kterém nějaký soubor, je tam normálně zase soubor.jpg.exe. To měl asi zhruba 5% infekce, jak si ukážete, že se kolik lidí toho odevíralo. A jsou to jenom věci, které jsou od našich uživatelů. A to, co dneska, s čím se setkáváme. Tohle je první verze, která byla taková jako hodně spartánská, když si přečtete si jenom kousek, první 2-3 řádky, tak asi vám dojde, že to není úplně jako normální, že to není napsané nějak době, jak dobře, mě to přišlo, jak kdyby to bylo opravdu nějaký translátor. Jsou tam poměrně zajímavé věci, máte v podstatě 72 hodin na to, abyste zaplatili ty peníze. K tomu zaplacení používáte Ucash a Paysafe card a používáte ho z toho důvodu, že ty transakce se jakoby dost blbě dohledávají. Nebude tam samozřejmě žádný číslo účtu. Co je spíš jakoby z mýho pohledu zajímavé, že ty lidi jsou opravdu natolik... Tak
naivní, že si myslí, že prostě by jim tohleto policie udělala jakákoliv. Že prostě to, že by policie napsala, hele, zaplať nám a vyhnej se soudnímu řízení nebo jakýmkoliv procesu, to je prostě nesmysl. Tady si všimněte toho kurzu, který tam tenkrát byl, 100 euro, 2000 korun, takový kurz asi už dlouho nebude. Byla tady věci, které se týkaly do IP, to znamená, že tam byla vaše IP adresa, nebo IP adresa první veřejná, která byla po vás. Odkud jste připojení, byla tady snímek z obrazovky, pokud jste měli kameru na notebooku nebo na nějakým jiným zařízení, takže pokud tam byla webkamera, tak jste tam viděli svoji fotku, jak čučíte do toho monitoru. Těch teplákách na první ruku, a že v tu chvíli vlastně jste viděli, že někdo kouká aktuálně, ale že to není žádná smyšlená věc, jenom stažená fotka z Facebooku. Je to působilo docela věrohodně. Kdysi na jednom setkání právě s policií jsme se o tom bavili, když se objevila ta první verze, jim volalo 60-80 lidí denně. Jsme vám zaplatili a máme to furt zablokovaný. Volíme na policajty, že jo? A to třeba to bylo 60-80 lidí. A to byly jenom ty lidi, kteří měli tu odvahu, zvedli ten telefon a volali prostě policajtům, ale já to tak mám vás jako zablokovaný a kdybyste jako teda do ty 2000, co jsem vám poslal, kdybyste mi to zase odblokovali, a už jsem to všechno smazal. Tak, ty nesmysl, že jo? To mě zajímalo, jestli ta policie vůbec řešila nějak, nebo prostě řekli ne, to znamená. Jo, řešili to, ale v podstatě jste poslal 2000 někam, policie vám říkala, no, tak to rozhodně neplaťte, nebo měl se to platit, protože my s tím máme nic společného, je to prostě nějaká kampaň, která běží. Oni v prvních dnech v podstatě podle mě ani nevěděli, jak vůbec, co to dělá, proč to dělá, jak to dělá. Takže pak jsme dost jako času trávili tím, že jsme řešili, co ten ransomware dělá. Ono obecně ransomware není nějaká nová věc. On se před náma šířil v obdobné formě, samozřejmě v Německu, v Americe, v Rusku, ve Švédsku, tam to zase prostě byly nějaký jiné věci, bylo to napsané nebo to tvořené a mělo to jiný vizuál. Tohle byla druhá verze, která se objevila, tady zase GeoIP, nějaké věci, webkamera, jinak prostě ten systém zůstává stejný, tady už trošku podražili. Když se to zvedli, asi možná by stál nějaký peníze ten překlad, aby to podražili. A tady dole pak ještě byly nějaké informace o tom, který antivirové společnosti s nimi spolupracují, byli jsme samozřejmě i my, byly tam jiné firmy, které vyrábějí antiviry, takže prostě to byla taková druhá verze. A tohle to byla jedna z posledních verzí, která se vyrábějí. My jste věděli, že ty tvůrci toho malwareu řeší i aktuální trendy, takže když prostě se zvolil prezident Zeman, tak pak se samozřejmě objevili tady. Ve Švédsku tam měli švédského krále, abyste si jako nemysleli, že tam pak neměli Bobíka teda, ale prostě nechávají si to, jinak ten systém zůstává pořád stejný. A tady je to pořád ještě sranda, to se pořád jako dá z toho počítače docela dobře vykostit, když to řeknu, vyčudit, jak říká kolega mi v práci. A v podstatě to nic nedělá. Jako, vás to otravuje tím, že máte zamčenou obrazovku, nic moc s tím neuděláte, ale prostě pak už začali dělat i ty věci, že se to jako dost blbě sundalo i z nouzového režimu, ale v podstatě fakt o nic nejde, nepřijde tam žádný data. Problém byl, když se objevil Falcoder, jako Cryptalker, šifrovací malware jako takovej. On v podstatě po té infekci zase, k ní může dojít jakýmkoliv způsobem, můžete si stáhnout soubor. Teď kolega řešil zrovna minulý týden, volal mu někdo, že má zašifrovaný soubory, že má zašifrovaný disk. A když se viděli potom, jak se mu to tam dostalo, tak to nebylo za pomocí nějakého exploit kitu nebo něčeho takového. Prostě si stáhnul z Ulož to, si stáhnul prostě nějaký crack, nebo respektive je to Office 2010, crack funguje CZ. A to si stáhnul z Ulož to. No a ten soubor, který tam byl, tak měl v sobě toho Falcoudra, to znamená, že ve chvíli, kdy on se snažil zaktivovat si ty cracklý Windowsy nebo ty necracklý Windowsy, tak mu to ještě k tomu zašifrovalo disk, takže si myslím, že si právě docela pomohl. Ale problém je v tom, že moc si opravdu si dneska zvolíte, existují generátory těchto těch věcí. Zvolíte si, jakou to má mít tapetu, když vám to zamkne, co vám to má napsat, jakou to má používat bitcoinovou peněženku a spoustu dalších věcí, které soubory to má šifrovat. Takže tohle je jenom ukázka pár věcí, které samozřejmě šifruje a šifruje soubory, které mají pro ty lidi nějakou hodnotu. Ať už to jsou obrázky, dokumenty, databáze, certifikační soubory a tak dále. Prostě první verze, která byla v Čechách, která se jakoby hodně šířila nebo se objevila, tak tam měla koncovku encypher. Něco.jpg.encypher, bylo to zašifrovaný
ale byla dělána dost tupě, protože ta mutace už se objevovala asi 2 roky, takže někdo akáci zmínil, snažil se rozjet starý biznis v Čechách. Za 300 dolarů vám to odblokujou a je to 50 na 50. On se mě ptal tenkrát ten reportér v České televizi, jestli to lidi mají platit nebo ne. Já říkám, no tak můžete to zkusit zaplatit, budete tím minimálně motivovat ty lidi, kteří prostě tvoří ten škodlivý kop, že budou vědět, že ty peníze z toho budou dostat. A když zaplatíte, tak to máte pořád 50 na 50. Buď vám ten kód na to odšifrování pošlou, nebo vám ho nepošlou. Žádná jiná volba prostě není. A nebo jsme udělali to, že jsme vzali jeden ten zašifrovaný soubor, nebo asi 2 nebo 3, a kluci od nás, nebo z Bratislavy, respektive z naší matky, tam mají oddělení, který se zabývá těmihle šifrovanýma hrozbama, tak byli schopni asi za 2 hodiny získat ten šifrovací klíč. A máme na to takovou jakoby utilitu, která běží ještě v podstatě takovým tom černým command lineu. A ten člověk měl v 9 večer nebo kdy měl dešifrovaný všechny ty soubory. Bylo to štěstí, že to bylo dělané dost blbě, že tam byl v sobou, on si nesl ten šifrovací klíč. Že jsme se k tomu dostali. A zhruba nějaký 3, ještě 4 zákazníky jsme řešili tímhletím stylem. Pak samozřejmě to závisí na tom, jak je to udělané. Když je to udělané dobře, nebo to používá ten CryptoVol, tak ten v podstatě udělá to, že on si sebou žádný klíč nenese. On zašifruje ty soubory, není to v žádném generátoru, a on to zašifruje a ten klíč odešle a smaže. To znamená, že na tom disku není vůbec nic a k těm souborům prostě sice dostanete, ale nejste schopni to nějakým způsobem rozšifrovat. Prostě je to udělané líp a s CryptoVolem máme obecně jakoby všichni problém. Prostě říkáme fajn, tak zálohujte. A ono totiž nic jiného nejde, protože prostě nic jiného s tím neuděláte. To byla nějaká externí služba, nebo to má nějaký set oficiálně jako, že prostě... My jsme tohle tenkrát právě mě volal jeden redaktor z České televize, že mají někoho, kdo má, a to byla první věc, která se byla u nás v Čechách, a že mají prostě někoho, kdo má zašifrovaný soubory. No a my jsme to nějakým způsobem, nejlepší byla ta hláška asi, jak dneska to vidět. Jsem odložil ten počítač, teď tam běželo nějaký konkurenční řešení a bylo tam, odložil jsem ten antivirus, co tam byl, a bylo tam vše v pořádku a kompletně celý ty zašifrované. To jsme si někde udělali i skvíč, že? Ale, takže jsme to v podstatě udělali jakoby tomu zákazníkovi, že on pak jako i řekl, že si to koupí, nás to spíš jakoby, my jsme to brali jako vzorek, první vzorek, který byl v Čechách, který nás mohl nějakým způsobem zajímat. A jak to bylo udělané, proč to bylo udělané, případně zkusit najít, jako, jaký jsou tam nějaký společný jmenovatel a tak dále, že ten to měl zadarmo. Myslím si, že teď i spoustě našim zákazníkům, kteří to mají, kterým se to třeba stane, nebo si teprve chtějí nás koupit a zavolají prostě z lidí s konkurenčníma produktama, tak to odvíváme pořád zdarma, jakože prostě v momentě, kdy někdo napíše, mám takovýhle soubor, řekneme fajn, pošli nám nějaký soubory, nebo nám řekni, kde jsi za poslední 2-3 dny byl, co jsi stahoval, a třeba jako u tohohle člověka, který stahoval tu aplikaci z toho Uložto, tak jsme si k ní dostali a tím, že jsme získali ten zdrojový soubor, tak jsme měli v podstatě všechno a člověk měl odkorovaný soubory. To je ono se to líp dělá, ve chvíli, kdy máte nějaký zdrojový soubor a víte, jakým způsobem to funguje, proč to funguje, jestli tu šifru nese sebou. No a to se mě docela zajímalo, jak funguje to zachytávání vlastně těch nových hrozeb. Jo, asi určitě nejste tak rychlí, abyste to nějak netka zachytli, takže asi než to zachytne vaše společnost, tak zřejmě se už nakazí třeba 10 000 počítačů, nebo jak to funguje? To zase ne, jakože tam jako nemám úplně přesné informace o tom, jakože by to byly nějaké jako stovky počítačů. Že to vyloženě už musí být něco. Většinou, když jsme viděli zašifrované počítače, tak to byly počítače konkurence. Aspoň k těm, co jsem se já dostal, tak to většinou volali lidi, že prostě mají nějaké jiné řešení, ať už to bylo to nebo to, že to měli zašifrované a v podstatě jakoby moc velký šance tam nejsou. Ale ono v podstatě samozřejmě v tom Antiviru fungují nějaké moduly, nějaké technologie, které tam jsou, které mají se o tohle starat. Tím, že to je v podstatě většina těch souborů jsou nějaký zašifrovaný, to znamená, že prostě opravdu, až se rozpalují do paměti, tak vy do něj vidíte a víte, co se tam pouští za instrukce, co se kam uploaduje, co se kam zapisuje a tak dále. Tak my tam máme nějaký technologie, které samozřejmě tohle to odchytáte poměrně brzo. A oni třeba i to označí ten soubor jako suspicious object, že vidí, že má nějaký jako podezřelý chování, jako dělá se tam nějaká behavior analýza, kam zapisuje, proč zapisuje, co mění, o co se snaží. A díky tomu jsme třeba schopni ten proces zablokovat.
Ale že my v podstatě jako na to ani nepotřebujeme nějakou signaturu, že pokud ta signatura je, tak je to lepší. Ale většinou se nám to daří odchytit už ve chvíli, kdy to má nějaký podezřelý chování. A ty soubory většinou mají nějakou věc, kterou si nesou sebou. Takže jasně, nejsme, vždycky jsme v pozovkách trošku pozadu. Většinou prostě každá antivirová společnost dohání to, co oni vymýšlejí. A vidíte, že vymýšlejí pořád něco a něco nového. A zase na druhou stranu je tam jakoby spousta společných věcí, podle kterých se dá ten malware poznat a zablokovat to ještě dřív, než těm uživatelům dojde. No a pak jsem se chtěl zeptat další věc. Co se týče názvu těch nových virů, respektive, tak ty antivirové společnosti si mezi sebou dohodnou, jak se to bude nazývat, nebo? Když se podíváte, tak většina toho malwareu je u každé společnosti pojmenovaná jinak. Takže třeba u nás je to CryptoLocker, nebo u nás je to Falcoder a u někoho je to CryptoLocker. U nás je to Elenočka a u někoho jiného je to, asi nespomenu, jak bylo to rozšíření, to má na to měla konkurence. Ale většinou to je o tom, jak si to, jakoby to násosloví udělá ta firma, protože to slouží jakoby pro rozdělení těch rodin jako takových, toho malware. Takže když prostě vidíme, že to se to chová podobně, dostane to Lenočka A, Lenočka B, většinou, já nevím, teda kdo vymýšlí ty názvy, ale kolikrát to jsou teda pěkný názvy. Takže ono to někdy samozřejmě dostává název podle toho, co to dělá, někdy je to prostě nějaká konvence, která tam je, ale pak to má každá firma nějaký jiný. Jakože třeba my označujeme Trojany jako Win32 něco a vím, že jiná konvence to má jako třeba Trojan, tečka a něco, nějaký jméno. Takže pak jako záleží na tom, jak se to ta firma pomenuje, jak to bude ten její systém a tak dále. Takhle vypadala jedna z těch prvních verzí. Kdy vám to teda zašifruje a pak se tam objeví takováhle zpráva na tom monitoru, že máte zaplatit buď 2 bitcoiny, anebo $300. Běží vám tady čas, což jako samozřejmě není úplně příjemný. A ono opravdu jakože v některých těch verzích to udělá to, že vám ten klíč opravdu po těch 72 hodinách jako smaže z toho disku a už se k němu nedostanete. Co je spíš zajímavý, že 1,5% veškerého malwareu je Bitcoin related, to znamená, že ho zajímají Bitcoiny, protože prostě ty za ně jde dneska koupit dost věcí a ty transakce se nějakým způsobem jako dají nebo nedají vystopovat, protože se Bitcoiny používají, samozřejmě, že si za to můžete koupit pak jako dneska v pozovkách už cokoliv. A tím, že ten Bitcoin stoupnul na nějaký hodnotě z nějakých $100 nebo kolik se objevoval a šlo ani na to maximum, kdy byl přes 1000, tak prostě spoustě lidem se vyplatí si ty bitcoiny vzít. Takže to je jenom příklad toho, jak to mohlo vypadat v Čechách. A to není moc dobře vidět, to se omlouvám, to já prostě už to nedá moc zvětšit. A jenom byste měli přehled, to byl ten nakažený počítač, který k nám přinesli. Bylo ty soubory byly zašifrované, bylo to něco, teď jak jsem říkal, něco tečka. A pak byla ještě druhá koncovka Encypher. A bylo to všechny soubory, dokumenty, Excely, obrázky, videa, hudba a tam to ještě možná i bylo vypsané, to všechno bylo zašifrované. A do každého adresáře, ten malware, když to šifroval, tak do každého adresáře dával soubor. Ten soubor byl How to Decrypt Files. V tom souboru, a já to mohu možná zvětšit trošku. Zkusíme, jestli to bude aspoň líp vidět. Co je lepší? To, co je spíš takový standa jako PDF, text, RAR a tak dále, potom se data zničí. Když se podíváte, tady bude nám bitcoinová peněženka, při převodu uveď vlastní e-mail, by vám dokázali poslat to heslo, mají jenom 15 pokusů, 3000, čekáte tedy 3000, přijdeš o data, všechno, s malým h a tak dále, to je takový budič. No a tomuhle člověku jsme to byli schopni odšifrovat, takže jako fajn, super, aspoň něco. A tohle je, já nevím, jestli znáte stránku malware.com. Jestli ji budete chtít používat, ji určitě používejte, protože to je poměrně, my používáme něco obdobného u nás.
máte nějaký soubor, hodíte ho do nějaký virtuálního prostředí a zkusíte, co udělá. A když vidíte, že tam prostě zapisuje, tam registruje a tak dále, tak musíte to používat nějaký kontrole analýze, tak ten malware dělá to samý. Hodíte tam nějaký soubor, my jsme tam dávali, jsme zkoušeli s kolegou tam dávat ten soubor, tu aktivaci těch officeů. A on vám pak prostě udělá nějaký snapshoty, udělá vám screenshoty, co to udělal, kam to zapisoval a tak dále. Tak takhle měnil prostě tapetu obrazovky, zašifroval ty soubory. A dneska už prostě vám jsou schopný během těch verzí změnit i tapetu, jakože prostě si s tím fakt dávají tu práci a měnit tam tapetu. To je jejich starostí, bych fakt chtěl mít, ale prostě vám to zašifrujou, no. A dneska už vyskakuje takovýhle okno, že už to není prostě v textáku. Ten texták jsme detekovali prostě v každém potom řešení, který jsme odinstalovali, to konkurenční, který tam byl, jsme tam nainstalovali náš antivirus. A ten každý ten texták, který tam byl, tak detekoval jako ten malware, to znamená jako ten toho Falcoudra. To zajímavý, ale prostě jsme každý ten texták detekovali, byl jich tam, a já to mám někde možná ještě nějaký sníž, že se nepamatuju, bylo tam nějakých 150 tisíc souborů dohromady a 11 tisíc souborů tam bylo těch textových a všichni byli zadetekovaní jako malware. To znamená, že my bychom ho zachytili, kdyby tam prostě bylo naše řešení v rámci nějaké techniky, ale prostě měl ho ten dotyčný smůl. No. Takže dneska už to dělají tak, že vám vyskočí okno na obrazovku, nevím, proč to dělají, ale víš. Tak. A co se týká Facebooku, Twitteru, sociálních sítí, no, tak tam se využívají věci a dlouhodobě víme, že tam využívají věci, které fungují. Funguje tam sociální inženýrství, funguje tam distribuce malware, fungují tam ty videa s tím Synovcem a s tou Anacondou a tak dále a tak dále. A funguje tam clickjacking. Víte někdo, co je clickjacking? 1, 2, 3, 4, 5. Tohle v podstatě je jediný, čím se setkávají. Když teda se jako nebudu zabývat krádežím ASL. Tak kdo z vás má zapnutou dvoufaktorovou autentizaci někde tady na těch věcech? 1, 2, 3, 4, 5. Instalace, zobrazení videa. Někdo vám pošle nějaký odkaz na nějaký video. A cokoliv prostě, napíše vám to, že je potřeba updateovat flash player, samozřejmě vám to dá k dispozici nějaký flash, který v sobě obsahuje nějaký škodlivý kolik se pak podíváte, jaký je to vejč.is.čka, něco, se počním, už na to nevidím. Prostě z nějakých adres, které prostě nejsou úplně legitimní, nabídne vám to, abyste si mohli to video prohlídnout, tak samozřejmě nainstalujete zase škodlivý software, prostě dělá se to. Když vám někdo pošle scam, když se objevily třeba bostonské útoky a objevily se ty videa s tím malajským letadlem, tak si vemte, že vám přijde e-mail, ve kterém vám někdo řekne, jo, tady jsou videa, dávám tam 5 videí, 4 vám budou normálně fungovat a 5. po vás bude chtít ten flash player. Je to úplně jiný odkaz na jinou stránku, prostě vy vidíte 4, chcete vidět i to 5. a zase si nainstalujete nějakou ptákovinu, prostě dělají to lidi, no. Na Skypeu. Chodí to často, přidávám to od někoho z vašich kontaktů, používají se hodně shortlinky. Proč? Protože prostě se dost blbě nikdo, kdo používá nějaký dekoder na ty shortlinky. Jako aktivně. Z vás. 3, 4. Takže do toho shortlinku je schopný schovat cokoliv. On vám to napíše, odkaz bude to, já nevím, na nějaký video nebo něco takového, hodí vám to do Google, do Bitly, do Tiny URL a tak dále. A prostě nezjistíte, kam to směřuje, nepoužíváte něco inteligentního, pošle vám tam nějaký odkaz, nějaký soubor, nainstalujete, frčíte, nebo vám píšou lidi na Facebooku, jo. Vůbec ty lidi netekne to, že máte někoho, kdo mluví česky, on vám najednou začne psát anglicky. Vůbec. Pošle vám nějakou tajný URL, co mi to posíláš, I'll be back, nazdar. Ten už vám to potom samozřejmě neví, že tohle to posílá. Tak je to rozešlo na celý seznam kontaktu, protože má zavěrováno. Že vás jsou odkazy na stránky, které obsahují nějaký exploity a tak dále. Clickjacking, poměrně inteligentní věc, i když její využitelnost nějakého biznisu si dokážu představit jenom chvíli, když uděláte nějakou stránku, nazbíráte lajky a pak ji chcete někomu prodat. Jinak je to úplně k ničemu. Jako vemte si, že v podstatě ten clickjacking slouží jenom k tomu, že sbíráte lajky. A ty lajky sbíráte tím, že dáte odkaz na nějaký video a před ním je taková folie. Si představíte folii, takový igelit, na kterým vám běhá pod vaším kurzorem furt tlačítko, to se mi líbí, to vy samozřejmě nevidíte. Pod tím kurzorem prostě máte tlačítko a vy se hýbnete s tím kurzorem a klikáte kam chcete, že chcete vidět to video,
Tak prostě klikáte, že jo, ale klikáte na to tlačítko a pak se přihlásíte na Facebook, nebo když jste přihlášeni na Facebooku, nebo tam většinou z Facebooku, tak tam vidíte, že jste dali lajky dalším třetí stránkám, nebo o tom ani nevíte, a byle a podobným věcem, prostě. A jenom chcete vidět to video. Takže takových věcí se objevilo mockrát a že viděl jsem taky někde, někdo sdílel, že Rytmus dal přestřižku růzový soustravy a tak dále. Víte co, oni prostě berou nějaký věci šokující, skandální, někoho, koho by mohli zajímat, prostě takový... No pak si nazbíráte nějaký lajky, aspoň tak to chápu já, jo. Když byste si nazbírali nějaký lajky, budete mít nějakou stránku, kterou si volajkujete, každý člověk, který vám tam také 10x klikne, nebo prostě na různý stránky, tak pak ta stránka má třeba 20 000 lajků. A pak tu stránku vemete, přejmenujete ji, děláte prostě změnu nějakého fungování, máte stránku, která má 20 000 lajků a už můžete vycházet z nějaké reputace. Jo, už to není jakoby, že by stránka začínala od nuly, ale máte prostě stránku, mám 20 000 lajků, ta stránka je známá, proč ne? To nepoužívám Facebook. Díky. Ale používá se. A tohle no. Jo, byla v černý, růžový, zelený, ve žlutý, to prostě to se ještě moc krát objeví. Spojí nám to kolikrát lidi spolu na naše facebookové stránky na ESET, jakože to, to se jak má někdo zavěrováno, tak to hází i k nám. To je ten scam. Jo, máte takhle 5 videí pod sebou, 4 jdou přehrát, 5 nejdou, prostě z nějakého důvodu. Co k těm mobilům? Že máme nějaký čas. A 99% veškerého malwareu je tvořený pro Android. Proč myslíte, že zrovna pro Android? Nejvíc zařízení. Mají velkou penetraci, mají hodně zařízení, je to hodně rozšíření to řešení. A třeba pro Android je prostě jednodušší, než třeba pro Apple. Určitě. Možnost zapnout neověření. Zapnout neověření zdroje, pokud nemáte Apple jailbreak, tady tak v podstatě se vám nemůže pozorovat nic stát. A velice jednoduše se na to tvoří aplikace, vývojáře to nestojí moc úsilí a moc peněz, k tomu by mohli vytvářet aplikace. Google Bouncer, který na Google funguje, kontroluje aplikace, má asi svoje slabiny, protože prostě na Google Play chytíte jako škodlivou aplikaci a ono může obsahovat jenom nějaký pováčko, nějaký to potential advantage, může to distribuovat, zobrazovat reklamu a tak dále, to už je jedno. Ale prostě 99% všechno malwareu, který se k nám dostane, tak je na Android. Protože je prostě hodně, je populární a na tom Androidu se dá získat jako spousta informací. Windowsy, Windows Mobile, ještě možná 1-2%, Symbian. Tam už se nic moc řešit teda. A proč tam teda není Apple a proč tam není BlackBerry? Je to schválené. Oni mají trošku jiný procesy pro schvalování těch aplikací, mají jiný kontroly. V podstatě, jako co vím od lidí, kteří vyvíjí aplikace pro Apple, tak je to v vozovkách strašný oprus, kdy oni opravdu kontrolují strašně moc věcí, jestli odpovídají popisy, jestli aplikace se opravdu ve všech ohledech chová tak, jak se má chovat, jak to napsali a tak dále. Prostě tam je dost těžký něco dostat a navíc je to uzavřený systém stejně jako BlackBerry, takže tam v podstatě ani antivirové společnosti nic neudělají. Těch 200-250 tisíc jsem zmiňoval, to tam je. Každý den v rámci mobile security, což je jakoby naše řešení pro ochranu Androidu, tak se k nám dostává 5-7 tisíc nějakých detekcí toho, co si uživatelé do toho telefonu nainstalují a je jedno, co to je, prostě něco z těch slov malwareu, který tam je. A prémiové služby hodně často nebo hodně dlouho běžely. Malware, který se většinou dostává do vašeho telefonu v podobě her, nejčastěji. Objevily se takový ty jako Plants vs. Zombies a Need for Speed a podobné věci, které jsou hodně populární, ale vemte si, že na tom Google Play prostě stojí nějaký prachy. 2, 3, 4 eura. A jenom uvidíte aplikaci, která má stejný popis, má stejný screenshoty a je zadarmo. A prostě řešíte to, že nekoukáte na toho, nebo dobře, tak tady jsem někde jinde, ale většina lidí nekouká na to, kdo to vytvořil. Já jsem teda rád, že konečně mě někdo rozumí, ale... Spousta lidí neověřuje, kdo tam tu aplikaci dal, kdo je ten vydavatel, jestli má nějaký procento stažení a tak dále, prostě ty aplikace stahují, že ta aplikace je tam jenom zadarmo. A teď prostě ty lidi si říkají, no tak mám toto zaplatit
$3 nebo 4 eura, nebo kolik to stojí, tak prostě si ji stáhnu zadarmo. A k tomu se vám tam dobalí třeba nějaký ten SMS Trojan. Ten SMS Trojan se tam jinak nedostane. Ono jenom v podstatě pro ně je důležitý to, že ví, kde jste připojený s tím telefonem, jaký ho používáte operátora, jaký máte telefonní číslo, zaregistruje vás k odběru prémiových služeb a tu notifikační SMS, která vám chodí zpátky, tak tu zablokuje. To znamená, že přítomnost tohohle trojského koně v mobilu zjistíte až při prvním vyúčtování. A že to vyúčtování nemusí být vůbec příjemné, to asi není potřeba zdůrazňovat. Takže i takovéhle věci se dějou. To, že ty prémiové služby se využívají, využíváte to v rámci SMSek na autobusy, na městskou hromadnou dopravu, že to spousta lidí jako neřeší, ale zase na druhou stranu, když už si vezmete, že můžete si prostě do toho telefonu stáhnout nějaký antivirus, a jedno jestli náš nebo konkurence, prostě mě je to fakt v pozokách jedno. Ale spíš jenom abyste věděli, že ty rizika tam jsou, že se opravdu v tom telefonu dá získat spoustu věcí. Dneska se objevil i malware, protože ty telefony jsou hodně výkonný dneska, hodně. Tak se objevil i malware, který těží bitcoiny na těch telefonech. Prostě dostanete do ruky telefon a ten se hřeje, krám, vybíjí se, nemůžete s ním nic dělat, protože tam prostě probíhá těžba, že jo. I tyhle se dějou. No a samozřejmě, že ty SMS Trojany se zaměřují na země, který má nějaký finanční potenciál, jako proč by se tenhle Trojan šířil někde v Angole nebo v Azerbajdžánu, kde prostě ty lidi peníze nemají, tak se šíří v nějakých zemích, kde prostě nějaký potenciál je. Myslím si, že u nás taky nebyl. A policejní virus na mobilu. Když už teda jako se budeme bavit o tom, že jako proč teda, tak zase jako chtějí nějaký peníze, $300 za odblokování, udělají vám tam stránku, která tam vidíte Obamu, jo. Že vám stránka vyskakuje furt dokola, tím zminimalizujete, nejdete bez tím udělat vůbec nic, prostě se vám vždycky stáhne a teďka se zase objeví. A kde k tomuhle přijdete? To je tam nahoře napsané falešný klíč učeného pro VIP obsah. Pro stránky. Vlezete si na mobilu, sedíte na záchodě, trávíte to. A vlezete si na nějakou oblíbenou stránku s erotickým obsahem, musím říkat porno stránku s erotickým obsahem. A oni vám tam ukážou malý rozpixlovaný obrázky, že jo, prostě, nebo videa, které jsou v nízké kvalitě, dneska všechny telefony umějí pomalu full HDčko, nebo nějaký HD rozlišení, ale řeknou vám, když si nainstaluješ naší aplikaci, tak ti dáme přístup k VIP obsahu, to znamená velký obrázky, velký rozlišení, velký videa a tak dále. No samozřejmě, když si nainstalujete tu aplikaci, nedostanete žádný browser, ale dostanete prostě takhle pěknýho policejního videa. No, takže v podstatě nic to nedělá, objevil se i SimpleCrypt, což byl nástroj, který šifroval data v telefonu, takže zase nějaká obdoba toho jako CryptoLocker pro Windows. A říkám záměrně pro Windows, protože prostě pro jiné platformy se nic takového neobjevuje z nějakých důvodů. Na Macu malware je, ale je ho strašně málo. A samozřejmě tím, jak jakoby podíl toho Apple a macOS na trhu roste, tak se samozřejmě zase začínají tvořit. Tady to máte to sami jako s Androidem. Když se Android objevil, tak pro něj malware nebyl. Že jo? Až pak když se zjistilo, že má smysl pro něj vyvíjet škodlivý kód, tak dneska má prostě Android úplně brutálně nejvíc ze všech. A stejně tak je to prostě i s Macem, takže prostě Mac postupně jak roste, jak získá tu oblibu, v Americe samozřejmě má úplně jinou oblibu než tady u nás v Evropě, tak se může očekávat, že těch malwareů prostě toho škodlivého kódu pro ten Mac bude. Byl jsme SimpleCrypt pro Android a to byla věc, která šifrovala i zálohy. To je jako když si prostě pak už někdo zazálohoval ty data, tak ten SimpleCrypt zašifroval i ty data v tom telefonu, že měli zazálohovanou, nebo zálohu měl zašifrovanou. To mě tak ještě napadlo, jsem se na to úplně zapomněl. Jo. Ten pán, co nám přinesl ten zašifrovaný počítač s tím CryptoLockerem, tak si přines externí disk. Říkám, super, tyjo, má zálohu, jako když nic, tak to obnovíme. No nic, tam ty data byly zašifrovány taky, že jo. Protože on prostě zašifruje veškeré data, které jsou na všech připojených discích. Takže kdyby k tomu měl prostě připojený ještě něco, že on měl zazálováno pěkně, měl tam veškeré fotky, staré faktury, prostě všechny tyhle ty věci tam měl, aby zazálovaný úplně stejně jako na tom pevném disku. Jo, tak pro vaši informaci. A ježiš, tady mám už tohle. Tohle je asi důležitý, no. Na každý se si stojí uživatel, já to říkám, že prostě nejlepší antivirus je zdravý rozum, ale prostě jak tak tu vidím, jak nám chodí ty statistiky, tak je asi velký nedostatek. A je to nedostatkový zboží, často opravdu není skladem a ty lidi prostě
sebelepší antivirus vás neochrání, pokud prostě budete dělat věci, které tuhle volal nějaký pán na technickou podporu, že se mu zaviroval počítač. A jak se mu zaviroval? No prostě jsme mu hlásili u nějakého cracku na nějakou hru, nějaký virus, že jo? A on si to chtěl zahrát, tak si ten rezident vypnul. Lidi to dělají, dělali to a budou to dělat prostě pořád stejně. Takže v tomhle tom směru jako nejvíc škodlivého softwaru je na varech stránkách, na stránkách s erotickým obsahem, a to vám asi nemusím říkat. To je... Jsem říkal, zrovna jsme se o tom bavili s kolegama, že bychom možná mohli udělat seznam jako takových těch virus-free erotických stránek, jako Certified by SF. Ale nevím, kdo by to z nás jako chtěl certifikovat. Kde nás najdete? SCZ na Twitteru, Nemám rádi viry na Facebooku a Bojklik.cz, Byli v Security, blog v angličtině, kdybyste si náhodou chtěli přečíst, co je zajímavého. V Americe o tom píše spousta lidí, Robo Lipovský, slova, který má na starosti malware. A spousta jako zajímavých, inteligentních, kvalitních lidí tam prostě píše články o malwareu, o trendech a tak dále, že když si budete chtít něco přečíst, můžete. A jestli máte ještě dotazy chvilku, než nás vyhodějí. A ještě mám poslední dotaz, co se týče toho z toho vlastně boj proti pirátství, jestli třeba jsou ve společnosti nějak spojení s antivirovými společnostmi, že třeba často, když jsem třeba byl na střední, že jo, jestli jsem měl třeba nějaký crack a tohle z toho, jsem hrál ještě nějaký hry dávno, tak prostě ty antivíry, no teď už nehraju samozřejmě, tak ty antivíry prostě, že jo, vždycky ty cracky prostě ty kejgeny chytaly, no. Že jo, ačkoliv prostě vůbec neměli žádný škodlivý kód, tak proč tomu tak prostě... Jak jste věděl, že nemají žádný škodlivý kód? Jako myslím si, že bychom označovali jako soubor, který je... No já jsem právě myslím, jestli třeba pracujete se společnostmi, protože jestli nebojete proti pirátství. Já tak mě prostě zajímalo, jestli to prostě funguje, proč to tak je. Obsahuje to prostě nějaký škodlivý software, prostě zapisuje to někam, kam by to zapisovat neměl, mění to nějaký věci v registrech. Prostě podle nás je to škodlivý kód. Jo, jako vemte to, že nás jako pár lidí nebo mluví o tom, že prostě antiviry v těch mobilech označují některé aplikace jako potenciálně škodlivé. Co to znamená? Že prostě spoustu aplikací detekujeme takhle. A protože si s tou aplikací do toho telefonu instaluje něco, o čem ten uživatel neví. A to je podle nás špatně prostě. Měli byste vědět, co si do toho telefonu počítače instalujete a proč to tam instalujete. Když se k tomu instaluje nějaký balast, ať už je to na servírování reklamy nebo na cokoliv jiného, je to špatně. Takže i ty cracky obsahují dost často něco a za ty cracky se schovává spousta dalších věcí. Teď jak jsem zmiňoval ten keyker na ty ofisy, hodí vám tam kryptolokra, přejmenují to na nějaký aktivační klíč, prostě. Pak už člověk musí mít to riziko, jakože děláte něco nelegálně a nějakou svojí blbostí se prostě může stát něco takového. Je to blbý, ale prostě je to nejlepší příklad, prostě pak už se ten člověk příště rozmyslí. Ještě když to nepůjde očifrovat. Takže bez komentáře. Můžu se zeptat? Tím heslem, jak jsme mluvili, myslíte, že existuje nějaký způsob, jak teda si ty mít hesla, aby to splnilo všechny ty bezpečnostní věci, co se říká, co znamená mít jeden web jiný heslo, aby to mělo aspoň třeba 80 znaků, tak mít to nějak udělaný jakoby osobně tak, aby to nebylo, abych se nemusel všechno pamatovat, protože pamatovat si prostě 50 hesel, každý jiný je naprosto nereálný. Tak nějaký způsob, jak to mít fakt dobře. Já vím, že existují nějaké jako třetí strany, jako LastPass, nebo jak se to jmenuje, ale vždycky mi přišel, že jsem tam našel jako něco, co mi úplně nevyhovovalo. No, ono je tohleto jakoby všeobecně jako těžký boj, protože stejně zase to máte jednu aplikaci, máte chráněnou nějaký master password. Musíte jí mít nějak chráněnou. V momentě, kdy vám někde zase unikne, líkne vám ten master password, tak jste v hype, že se někdo dostane k těm neslům, těch tam jsou vložený a že jich tam bude třeba 20. Ale tak to by se teoreticky asi stát nemělo, ne? Pokud tam mám fakt jako nějaký heslo, který nikde jinde nemám. Pokud tam máte heslo, který nikde jinde nemáte a budete mít zavirovaný prompt, tak se k tomu stejně dostane. Jo, to jako těch možností, jak se dostat k heslu k jakýmukoliv, ať už je to master heslo pro nějakou aplikaci, to už je prostě to nejmenší. To tam opravdu jediné, co je, tak já používám jako dost hesel. Musím je mít, prostě z nějakého důvodu je musím mít.
Je pravda, že se snažím vytvářet hesla, který mají nějaký standard, to znamená 12 a víc znaků, mají prostě malý, velký písmena, speciální znaky, nikdy, nemám žádný heslo stejný, prostě nemám. A jestli jich používám 14, 17, nějak prostě jakože tolik hesel. A nemám žádný stejný. A jenom prostě si jako já prostě vytvoříte nějaký svůj mnemotechnickou pomůcku, jak si ty hesla tvoříte. No, akorát, že v tom prostě nějaký pattern, no. Takže teoreticky, kdyby na to zase ten... Nemusí v tom být žádný pattern, právě že pak nebudu pamatovat. A půjdete. Já jsem tuhle ukazoval někomu na nějakém školení, jsem ukazoval heslo, já ho tady možná i někde budu mít. Jestli máte ještě chvilku? Jo. Já vám ještě ukážu to heslo, co jsem tam vytvořil, ono teda není úplně nějak, spíš kvůli jenom proto, aby ty lidi věděli, že se poměrně jednoduše dá vytvořit rozumný heslo, který úplně vám někdo... Už si v tom nezačít dělat pořádek. Já si schválně podívám, kde to tady mám. Tohle jo. Vezměte to tak, že to je pro lidi, kteří prostě jsou BFUčka. Fakt BFUčka. A ukážete jim, řeknete jim, jaký hesla se mají tvořit, proč se mají tvořit, bláda, jsme dělali s kolegou, takže tam ještě logo kolegy. Jasný, tohle to prostě nejsou bezpečný hesla, a teď tohle to, to už je bezpečný heslo. Tohle už je bezpečný hesla. Souhlas? No, souhlas, ale... Jako je bezpečný, v tom pohledu nevím, na dílku, na znak. Ale je hodně standardní. Tohle je přesunek. No jasně, ale jenom to bylo pro tu demonstraci, že si ty lidi prostě můžou vymyslet něco. Kolega třeba používá nějaký citáty nebo prostě jako úryvky z knížek. Jakože si prostě přečtete nějakou knížku, která máte oblíbený pasáž, tak si prostě vytvoříte heslo z nějakého odstavce, nějaký knížky, já nevím. Z Egyptiana Sinueta, tam si těch hesel můžete vytvořit, že jo, s tím bychle. Ale prostě existují nějaký, jako, ne matice, ale prostě nějaký mnemotechnický pomůcky, jak si to heslo vytvořit. Ale to heslo, pokud vám někdo pojechtí ukrát, tak vám ho vždycky ukradne. A mě, já teď používám, jako řekněme něco takového, že bych používal třeba písničky oblíbený, ale pak mi právě přijde, že to znamená, že si musím na 30 webů jako pamatovat, kterou tu písničku jsem tam jako vydal. No, a to už je prostě něco, co už jako v hlavě neudrží. Teď oni mají dílo, kde oni mají vence. Ale to jako jenom, že mám pocit, že vlastně, jako, že to ani nejde udělat nějak. Dá se minimalizovat riziko toho, že vám to heslo někde líkne. Ale to je asi prostě ta zásadní věc. Dá se minimalizovat riziko, ale... Jasně, nejde to stopu. Nejde. Dobrý, to prostě nejde stopu. A tam ještě je teda, jestli bude nějaký dotaz. To asi otázka, když jsem pověděla. Když je prostě nějak to bankovnictví a ten útočník odešle ty peníze někam, tak je tam jasně vidět to číslo účtu, který je odeslal. A prostě ten účet má nějakého vlastníka, to se prostě nedá dostopovat? Ve spoustě těch případů samozřejmě tam nějaký vlastník, je to vytvořený prostě nějaký uživatel, který je vytvořený, může to být bílý kůň, spousta těch peněz odchází do ciziny a odchází do ciziny z toho důvodu, že tam prostě opravdu nepotřebujete ani IDčko k tomu, abyste se dostali. Ono to většinou, když ten účet odejde, oni mění, oni používají prostě jiný účty. A přijde vám nová vlna, ta používá jiný účet a oni v podstatě pokud zjistí, že tam jsou peníze, tak oni jdou každý, já nevím, 15 minut, 20 minut prostě jdou zkontrolovat účet a vidí, že tam přitékají peníze a pošlou bílého koně, aby to vybral. A prostě jenom, co jsem aspoň teda slyšel, jakože od policie, tak samozřejmě měli nějakou představu o tom, že ty lidi někde ty peníze vybírají a chytli v podstatě bílý koně, no ale bílý koně co, jako, to si ani vemete, nic. Jako ty peníze, pokud vám jednou z účtu odejdou, tak už vám nikdo nezaručí, že dostanete zpátky. A ty bílí koně jako to nejde stíhat, že prostě si vybírají peníze, které tam zaštíhají? No jasně, a co si na ní vemete? Jako pošlete ho na dva roky prostě do basy za to, že napomáhal nějaké organizované trestní činnosti a z mýho pohledu to jako zrovna jako neřeší to, tu příčinu, že jo? Neřeší to ty lidi, kteří prostě ten malware vytvářejí. Jasně, já jsem slyšel právě v televizi zrovna, že ty bílí koně právě dostávají nějaké tresty. Dostávají, jasně, ale co si na něj vemete? Jako já to beru z toho pohledu, jasně. Pak vidíte borce, který prostě je v tom nevině, v nějakým srabu, v nějaký blbý situaci, chce si vypomoct tím, že prostě někomu skočí na špek, prostě si řekne, jasně, to je prostě rychlý peníze, že jo, rychlý prachy,
A pak jako ve finále je na tom bitej, no, ale tohle ty bílý koně jsou, ale už vám to neřeší toho, co je někde jinde a vytváří ten malware, ten škodlivý kód. Takže, když už se opravdu dostanete a trvá to někdy dlouho, tak jste schopný prostě chytit lidi, kteří vytvářejí, dávají počítače do botnetu a měli jsme taky, jsme zaregistrovali nějaký případy a těch jsou po internetu jakoby takový, jako jejich samozřejmě poskrovnu, ale čas od času se objeví něco, jak třeba Facebook v rámci spolupráce s FBI a spousty jiných organizací s Interpolem a tak dále chytí někoho, že se k němu nějakým způsobem dostanou. Ale to je pak spíš problém v tom, jako co už ty orgány činí v tom trestním řízení, s tím jsou schopní udělat, co mu jsou schopní přišít, s jakou sazbou a tak dále. Takže, ale s těma penězma prostě po uvozovkách se můžete rozloučit, jakože ty peníze, když vám odejdou a už nestihnete to, aby vám je banka stopla, tak zmizej. A banka vám řekne, no v uvozovkách, ale víte co, jako s bankama je problém v tom, že oni mají ty systémy zabezpečené. Jsou zabezpečené. Prostě používají dvoufaktorovou autentizaci, mají zabezpečené ty systémy. To, co se děje, proč těm lidem kradou ty peníze, je z toho důvodu, že ty lidi udělali chybu. Oni mají zavirovaný svůj počítač, že se nainstalují aplikaci do telefonu, aby toho nebylo málo. A vlastně svoje zařízení, prostě tou nedostatečnou bezpečností těch telefonů a počítačů přichází o peníze. Tak co s tím má ta banka dělat? Já se proti tomu třeba nějak pojistit? No, to nevím. To nevím, jako jestli existují nějaké pojistky na to, aby vám prostě malware neukradl peníze, to nevím. Tak třeba jestli tam nějaké pojistky na to? To asi ne. Já si myslím, že oni mají ty, přesně to jsou ty 35. stránky tím úplně miniaturním písmem, kde mají napsáno, že to souvisí s něčím, ale obávám se, že první věc, kterou by řešili, tak by řešili právě to, jako že jste si vlastně to způsobili sám. Svojí blbostí, ale podle mě tam nebude nikdy jako ochrana proti tomu, že by vám ukradli peníze z účtu, to jako nevím. Obávám se, že nikoli. Ano. Řešil jsi nějaký malware pro bankomaty? Pro bankomaty se řeší a řeší se malwary pro ty pro POSK. Myslím si, že jsem i nedávno viděl jako docela pěknou studii o tom, jak někde v Rusku nebo kde ukazovali právě zneužití jako bankomatu jako takových za pomocí infekce nějakým malware, tak on na těch bankomatech většinou běží XPčka. Jako. A přijete k jakému byli bankomatu, jsem byl v Komerce a bankomat mi sežral kartu, jako vypli, zapli, vydala mi karta, že jo, a slyšíte ten zvuk, jak vám nabíhají ty XPčka. Hned se cítím bezpečně. Takže se samozřejmě do toho systému můžou dostat, stejně jako se zneužívají ty POS terminály na platby a tak dále, tak v Americe je taková velká kauza, kde prostě podle nich uniklo zhruba nějakých 40 milionů údajů o platebních kartách, o pinech a tak dále. A poměrně jednoduše se pomocí POS terminálu, takže dá se to. Já to spíš myslím jako konkrétně v Česku, nebo jako malware, které nějak... Já o něm jako v Čechách nevím, že by tam bylo... Už? Že by bylo něco takového, že by to bylo na bankomatech. Když už se něco objevuje na bankomatech, jako jsou ty skimovací zařízení. Ale jinak jako malware na bankomaty u nás ne. Ale zase není, co není, může být. Stejně jako u nás nebyl Falcoder, nebyl u nás ransomware a teď to u nás prostě běží. A tak oni to nejsou čistý XPčka, že jo? Jsou to prostě ty upravení, které ještě podporu mají. A právě se objevily i návody, jak se z těch klasických XPček udělat tyhle ty XPčka, které ještě podporu mají, které se používají v enterprise prostředích, ale je to takový jako už... A ono asi cokoliv, no, co tam dodá do těch bankomatů. Linux. Proč ne, no. A se s tím neumí pracovat ty lidi okolo. Tak ještě někdo? Ano? Když by se člověk chtěl dozvědět něco o malware, reverse engineeringu nebo exploite a nechtěl z nějakého důvodu platit desítky tisíc, proč na ten typu sans security, a tak jako co dělat doma, co dělat jinýho, než se prostě tak jako něco šlifet doma? Dost těžko. Pracovat třeba u nás ve Virus Labu. Tam prostě děláte jenom, že prostě děláte reverzní inženýrství a řešíte exploity, jak se to exploituje a jak se vyvíjí exploit blocker, který tohle to má zablokovat a podobné věci. A to se řeší třeba konkrétně u nás v Ruslabu. Takže sehnat si takovýhle zaměstnání a pak se to dá řešit. Ale obávám se, že nějaké jako schopné školení nebo nějaké věci, které by se dostaly jako zadarmo, dneska už jako nic není zadarmo.
A kát, já tak jsem dneska zadarmo. Ale bávám se, že ne. No. Jako nevím o ničem, kdyby se to dalo jako nějak jako rozumnou cestou získat tyhle informace. Můžu ještě jenom dotaz k tomu poměru toho malwareu mezi Windowsem a Linuxem a OSkem. Tak není to daný teda vlastně především taky proto, že na Windows se jde spustit prostě libovolný jakoby exár, spustitelný program. Aniž bychom vlastně se řešili nějaký zdroj nebo tak, protože vlastně na Linuxu že jsou ty repozitáře, takže prostě software se instaluje přesto. I do repozitářů se dají dostat ty škodlivé. No, ale je to mnohem jakoby těžší, ne? Že mně přijde, že prostě pošlu jako exáč mailem, tak je prostě tutovka, že je to prostě stříjem to strašně jednoduchý, jestli prostě to rozhodnutí Microsoftu by si dávno. Ono je, jako, já to vnímám jako rozdíl v té penetraci těch operačních systémů. A dost lidí to vnímá jako, v tom, že Windowsu je prostě mraky. Že by si na Linuxu prostě taky našel cestu. A jakmile se začne rozšiřovat Linux, nebo se bude používat na desktopech, jako on se samozřejmě používá kdekoliv jinde, bude se víc používat na desktopech, bude to prostě nějak rozšířený, stejně jako Mac a tak dále, tak proto začnou ten škodlivý kód tvořit, protože to je prostě zase další biznis. Pro Windows je to strašně jednoduchý. Za prvý díky tomu systému a za druhý díky tomu, že to je prostě rozšířený po celém světě. No jasně. Bez komentáře. Já nevím. Jakože víme o tom, jako naši viruslabáci řešili samozřejmě, že některé banky jdou víc nebo líp zneužít a jdou banky, které jdou asi méně zneužít. Ale vesměs je to o tom, že to vždycky je odvislý od těch uživatelů. Že jako nebudu vám tady říkat, že je nějaká banka, která to má líp zabezpečený nebo ne. To je prostě nesmysl. Stejně ve finále to může být teď tak a za měsíc to může být jinak. To bych asi zůstal. A to banku máte vy? Ale mám bezpečno. Nejako? Jednu historiku s komerční bankou. Chcete přidat? No rád bych jako slyšený, jenom tak to zajímavost. Kdo se tam ptal. Tak jsem slyšel, že když se vám objeví taková ta hláška, že spojení je nedůvěryhodné. A vy zvednete telefon, zavoláte do banky, že se vám to objevuje na jejich stránkách. Když napíšete adresu internet bankingu, tak všechny banky, kromě komerční banky, vám řeknou do toho telefonu, jak schválíte bezpečnostní linku. Normálně se na ty stránky připojíte. A v komerce ne, jo? V komerce po vás je ověření toho certifikátu. To vidíte. Jako na to, jak na komerčku každý nadává, tak tohle to mi docela ávno asi záleží možná jako na koho natrefíte, nebo myslíte, že to jako mají daný tím systémem, že vědí, že prostě to mají v nějakým vnitřním nařízení, že ve chvíli, kdy prostě vám to tam hodí nějakou chybu spojení, nebo vám tam, nebo tam máte nějaký malware, který vám přesměrovává komunikaci, že to prostě vyhodí a řeknou vám, jasně, to zavolejte, my vám to ověříme. Jako docela, byl bych rád, jako kdyby to takhle bylo, no. Ale obecně jako se proti tomu dost těžko bojuje. Ten Hesprobot třeba měl takovou jako po mně dobře udělanou proxinu, že vy jste v podstatě, on se vás dostal na jinou stránku bankovnictví nebo nějakého SSL, ale vy jste to furt měli šifrovaný. Že on to vlastně jakoby rozšifroval u sebe a pak zase šifroval tu komunikaci dál, že vy jste všechno měli šifrovaný, ale ten Hesprobot věděl o všech. Také to dělá spousta jiného malware. Takhle se dostávají v rámci toho SSL spojení k těm heslům a tak dále. To je ta věc, kterou já se vám možná nezmíním. Prosím? Jak zabezpečení? To já vám vůbec nerozumím. Dvojité zabezpečení. No, ne, tak oni se k těm datům musí nějak dostat, že jo? Tak prostě... Tak jo, ještě? Ještě jsem trošku internet k tomuhle rozšifrování, jak to jakože může fungovat, když tam nemá žádný ten privátní klíč od serveru, to je zprve. No, to je to, co jsem zmiňoval, že jsou typy toho kryptologu nebo toho falkoutru a třeba to kvěčko, ten falkouter kvěk, který my jsme rozšifrovali, taková hrozba, která se objevila před nějakou dobou někde jinde.
Bylo to věc, která byla vytvořena za pomocí nějakého generátoru, tak jak jsem říkal. To znamená, že v tom generátoru si zvolíte, co má zašifrovat, kde to má zašifrovat a tak dále. A on si sebou nes prostě ten klíč, to znamená, že ten soubor, když byl zašifrovaný, nebo se to dalo zjistit přes ten soubor, který vám udělá tu infekci, to znamená, který vám ty soubory zašifruje. Pokud ten malware je napsaný tak blbě, že tam ten škodlivý, ten původní soubor, ten zdrojový soubor vám tam nechá, tak vy víte, co používá, jak ho používá šifru a dostanete se k tomu. Takže prostě, když je to udělané dobře, tak se k tomu nedostanete, ani my. Pokud je to napsané blbě, tak jsme schopni se k těm datům dostat. Získat ten klíč, upravit to v tom seznamu klíčů, kterýma to dešifrujeme, on si zvolí ten správný klíč a pak to prostě nějakou dobu trvá. Ten týpek tam měl, já nevím, nějaký desítky gigadat a trvalo to asi 3 hodiny. Ještě párkrát musíte odpepnout, že nějaký soubor tam je, ale jinak prostě je to projede, zmizí vám všechny ty soubory, které tam byly, nebo respektive tam jsou, jsou to zálohované, kdyby náhodou. A najednou můžete otevřít fotky, všechno tak, jak jste byli zvyklí. Takže máme na to celý oddělení, který tohle řeší. Jenom čistě palkou ty, je to prostě tým, který se stará jenom o detekci, o úpravu těch mechanismů pro to dešifrování a tak dále. Dva, jo. Tak když tak tam nejdřív, jo. Často se píše, že největšími producenty tady těchto programů. To jsem čekal. Jsou antivirové společnosti. To jsem čekal. Myslíte, že naše konkurence něco takového dělá? Já jsem přesvědčený o tom, že ne. To? Jako nemyslím si, že by to některá z antivirových firem dělala. Za první to jste viděli, prostě to je 200-300 tisíc jako virů denně. Jako když se budeme bavit o tom, no, tak my máme celosvětově 953 zaměstnanců, asi tak nějak poslední stav. V Praze nás je 54, 55 plus dole část Viruslabu, v Bratislavě jich je už něco přes 500. Takový dojem v centrále, že jakoby relativně docela dost lidí, ale stejně prostě není v lidských silách, nebo byla by to úplně totální hovadina, jako dělat něco takového. Samozřejmě, že nezaručíte to, že ten člověk, když odejde z té antivirové firmy, nebo prostě z jakýkoliv security společnosti, že se nezačne věnovat něčemu jinému. Pak už je to prostě poměrně jednoduchý, že víte, jak ty věci fungují, víte, prostě ten člověk vám odchází nějakým know-how. Ale tohle je zase otázka, jakoby ty celého oběžný malware, to je prostě, tohle je standardní malware. Pak jsou věci, které jsou vytvořeny čistě na objednávku a je jedno kým. Těma dobrýma, těma špatnýma, těma na západě, na východě, prostě jsou takovýhle věci a už pak můžete řešit, jestli to je, vytváří Rus proti Americe, Amerika proti Číně, to už je jedno. Jsou sofistikovaný malware, který vám dokážou běžet na těch systémech několik let, bez toho aniž by kdokoliv detekoval. Jako ať už to byl Kamun, ať už to byl Sasr, ať už to byl Flame, prostě takovýhle jakoby sofistikovaný rozběr. Myslím, že oni tam byli 2-3 roky, sbírali data, odesílali data a nikdo o nich nevěděl. Ty systémy normálně fungovaly. A prostě normální kyberšpionáž, profesionální kyberšpionáž. Tak prostě tam už je pak otázka samozřejmě, kdo to dělá, pro koho to dělá, jestli to dělá ten, pro toho nebo. Můžete se chytat věcí, které jsou jako v poznámkách, že jo, toho malware, protože nechcete už to vypnout. Nebo o čem bych to, jakože, no, jasně, odevřete malware, prostě děláte nějaký reverse engineering, prostě studujete, co ten malware dělá a tak dále a máte tam prostě toho různý poznámky v tom kódu, že jo. A najdete tam třeba ruský texty, ale vy nevíte, jestli to dělá Rusko, nebo jestli to dělá nějaký Rus, který to dělá pro Číňana. To už nevíte. Jo, můžete si chytat prostě jenom těch věcí, jako kdo, pro koho to tvoří, chytat se takovýhle drobností, ale nikde to není daný. Prostě takovýhle člověk buď bude dělat pro vládu, anebo bude dělat pro někoho, kdo dělá pro vládu. A teď, ať se tady bavíme o nějaký špionáži, jako vemte si prostě NSA, vemte si Snowdena. Vemte si tyhle věci, které se prostě řeší. Tady bavíme o úniku hesel, jako... Sorry. Jako cloudový služby, kdo používáte cloudový služby? Můžu se zeptat jenom, jak je,
jako proč jim důvěřujete těm službám, máte někdy jako jistotu, kdo to spravuje, jak to mají zálohovaný, kdo k tomu má přístup, jestli mají tu komunikaci šifrovanou. Když mám vlastní. Dobře, no tak vlastně. Takže se další věce záleží, jak na co používáme. Teď neslyšíme, my si ještě vyřešíte chvilku. Ano. Záleží samozřejmě na co používám ty cloudové služby. Když tam dáme nějaké svoje fotky. Tak vidíte prostě fotky. To je prostě... A neříkejte mi, že jim to nikdo neříká, prostě. Oni prostě chtěli mít takovýhle hezký fotky, tak je mají. No, tak to byla možná i reklama a záměrná, že prostě. Pravdu? Já si myslím, že to reklama nebyla. Teda, měl jsem možnost jich pár vidět a nebyla to reklama. Myslím si, že spoustu jako těch lidí, kterým to uniklo, to asi úplně jako extra nepotěšilo. A se na druhou stranu, jako kolik lidí se takhle normálně někde fotí a dělá si takovýhle jako pro někde. To máte, jako, je to hrozně těžký se bavit o tom, jako, jak to zabezpečit, jak to udělat, prostě, aby vám se k těm datům míru nedostal, jako to byste se museli odpojit od internetu. Prostě fakt neřešit nic, nepoužívat žádný e-maily, nepoužívat žádný instant messaging, nepoužívat Facebook, nepoužívat žádný polohový služby, v telefonu, kdekoliv jinde, prostě vypnout všechno. A to jako, stejně se toho zmagoříme, protože prostě se k těm datům dostanou jinak. Jako vemte si, jak Google ukládá polohy prostě z BTSek a z čeho všeho možného. A nejenom Google, že jo, jako se můžeme bavit o tom, co... A toho jsou plný noviny, to jsou prostě obrovský články, obrovský analýzy o tom a jasně oni vždycky řeknou, jo fajn, my jsme to dělali, se omlouváme, už to dělat nebudeme. Pak zjistíte, že to dělá dalších 10 firm, kteří tam na ty ukazovali, haha, oni na ty přišli. Je to fakt jedno. Vemte si, jako, to je prostě stejně jako s herníma postavičkama v těch různých hrách, v těch onlineovkách a tak dále, prostě jaký je s tím ohromný biznis. Kradou se hesla k tomuhle, protože pak tu postavičku vemete na nějakým 80. levelu nebo na nějakých takovýhle tohle. Prostě nějaký vyexperiho rytíře prostě nikomu ho prodáte za 40 000 dolarů, oni to ty lidi koupí. A my s tím nemuseli těch 6 let expit, že jo? A i tohle to se prodává. Když si řeknete prostě k čemu mi je, jakože mi ukradnou kontakty, že mi projedou, co mám v e-mailech, co mi projedou na Facebooku a tak dále, no tak zase vy si vemete, to jsou všechno informace, které se dají nějak zpeněžit prostě. Jsou to databáze uživatelů, že jo, na který se pak dá cílit reklama a prostě můžou na něj běžet nějaké marketingové kampaně. Vím, že si ty, kdo z vás používá Facebook? Ty reklamy, co vám tam běží vpravo, takový ty. Jasně, ty, co vám tam běží a vy je třeba máte skrytý, tak kde je berou tyhle ty věci? Z cookies. Podobných věcí, jako že navštívíte nějakou stránku, se podíváte, jaký vyšly nový kola. Já jsem tuhle jsem jako AdWord používám, ale prostě tyhle ty reklamy mi tam nějak nevadí. Ale koukal jsem na nějaký kolo prostě, že jsem si koukal kolo nový, tak jsem samozřejmě procházel různý ty věci. A pak jsem tam měl ještě 14 dní prostě furt nějaký reklamy slevy na kola, furt by tam vyskakovali a oblečení a zimní a letní a tohle. Říkám, no fajn, dobrý, no, tak jsem fitomec. Ale zase jsem měl přehled. Ale prostě tohle to je všechno, že jo, získáte, když tenkrát byla spuštěná ta stránka, nevím, jestli ještě běží, já nevím, jestli se na ní koukali, běžela stránka, kde byly dotazy z Google, kde online ukazovalo, jak lidi se ptají na Google, já nevím, jestli se to někdo zaregistroval. Nikdo? Byla stránka, prostě server, kde jste si otevřeli tu stránku a tam byly vidět, prostě co aktuálně lidi zadávají. To znamená, že jste furt, jako vám tam přeskakovali slova, které lidi zadávají. Když tohle to dají na internet, jako, aby lidi viděli, co tam ty ostatní lidi zadávají. A mohli jste se dívat, prostě, co, jako, že tam byly nějaké jako, celebrity a podobné jako, věci. Jo, ale přímo si Google taky na obrazovkách. No jasně. No. Filtrujou tam, by to nebylo zprostý, ale... No, ty takhle zprostěny vyhazujou, no, jako, no. To je jasný. Tak zase na druhou stranu, kdyby se ptal na sprostěny Google, že jo? No jo? Tak ještě, jo, ještě. Jo, poslední krátký dotaz. Java a malware, šíření přes prostředí, že musí firmy. Hodně to. Hodně se to využívá, jakože když se podíváte na exploity, které se obecně
ukazují, který se zneužívají, tak je tam zhruba nějakých 85% veškerých exploitů součin na Java. Takže Java byla, je a bude děravá. Prostě dokud se jako neudělá něco jiného, tak prostě to bude takhle. A Java se hlavně používá v obrovské množství verzí. Jako když vezmete, kolik těch verzí vychází za rok a jaké je rozložení, kdo používá ještě 1.5, 1.6, starý verze, několika verzí. Že jo? A každá ta Java byla nějakým způsobem exploitovaná. Vyjde vám se CVEčko a to CVEčko už prostě oni o něm vědí, že tam je dalších x věcí, které neopraví, že jo? V rámci toho patche. A tohle to všechno je v těch exploit kitech. Oni vědí, která ta verze tam je a proč ji nezneužít. Že jo? Škodlivý aplety, všechno se to používá. To se používalo mimo jiné i k těm Linuxu. Jako, že byly tyhle ty věci, dělali i poměrně taková zajímavá věc, jak se dostávat k některým věcem. Vemete si, dáte nějaký fórum, nějaký o něčem, nějaký zajímavý, dáte tam všem přístup zadarmo, nějakou chvilku ho necháte běžet, a pak jim řeknete, že si mají vytvořit uživatelský jména a hesla k tomu fóru. Dáte tam nějaký e-mail a tak dále, a pak jenom prostě zkoušej. No, seberou si tyhle ty věci, jestli náhodou nepoužíváte stejný heslo někam a tak dále. Sbírají e-mailové adresy a takhle se dostávají prostě do schránek a tak dále. To se je pak to potom risk, když jako vleze někdo někam, kde by neměl být. No. Ale moc často se to na těch normálních stránkách neděje, podle mýho, aspoň teda co já vím, tak to moc těch jako legitimních stránek není. Vesměs to jsou fakt jako stránky s varezem a erotický stránky. No. Tak jo. Ještě? Jak máte řešení ve své zabezpečení? Jako já? No. Jako jste ochoten to sdílet? Nepoužíváte internet? No, Věra, ty otázky, já přeskočím to sdílení a vlezu k těm virům. Já si pamatuju, že jsem vlastně na internetu od 94 nám tenkrát přivezli do školy 64 kilobitů a úchvatný. A od té doby jsem nic. A nebo o tom nevím. Tak to je to samé, jako když vám někdo řekne, volávám, nebo takhle bavíte kolikrát jako s relativně chytrýma lidma a on vám řekne jako, já jsem žádný antivirus nikdy neměl a nikdy jsem neměl žádný ověra. A jak to sakra můžeš vědět, že tam nemáš něco, že když nepoužíváš antivirus? Dá se spoustu věcí odkytit, že jo, zablokujete si skripty, zablokujete si prostě podobné věci a ono se tam spousta těch věcí takhle cpe, ale nikdy můžete říct, že tam nic nemáte. Takže jako po 94. to znamená, no, tak nic, žádnýho věra nic. Používám teda už dlouhodobě teda naše řešení, což je jasný. Ale hlavně je to z toho důvodu jako ne kvůli tomu, že bychom to měli nějak zadarmo nebo něco takového, ale protože zase na druhou stranu vidíte do těch technologií, co tam jsou. A hlavně, jestli můžu řešit, jestli to je nějaká vlastně nezávislá organizace, Virus BTN, nebo je nějak tak. Virus BTN, ano. No, tak vlastně, když jsem byl ještě, myslím, jsem vlastně vybíral zabezpečení vlastně na střední škole, právě jsem to nějak se pořešil, tak vlastně ESE to byla jedna ze společností, která měla jako právě všechny vlastně successful testy. Jo. My máme kolik už asi do 20 let v řadě máme. Jako od té doby, co začali testovat, tak máme nějakých 18 nebo kolik let jako vyloženě v kuse. Jsme neměli ani jedno pochybení. No, mě bylo to musím říct, že byly, a to byly ty první dvě, první jedna, druhý nebo pátý testovým, to bylo tenkrát, takže to bylo v 98. Jako. Já jsem právě jako vybíral, jaký antivirus je bezpečný a třeba mi překvapil, že třeba Symantec zrovna třeba v té době nebyl bezpečný, že prostě tam bylo víc testů. No, k tomu já se ke konkurenci jako nevyjadřuju. Prostě každý to děláme nějak, ty testy jsou víceméně taky zase, jako musíte brát testy, jako brát je s rezervou, protože každý ten test je nějakým způsobem zohlednění nějakého aktuálního stavu. Takže prostě nikdy se nedostanete ke všem vzorkům, i když děláte retrospektivní nějakou analýzu nebo děláte něco proaktivně, prostě je to taková nějaká kombinace a to samozřejmě o tom antiviru něco vypovídá.
je spousta lidí, kteří vidějí nějaký test někde v nějaké české společnosti, která udělá tady testování, prostě je to o metrice, že jo? Jakým způsobem to děláte, o tom, jakým způsobem se ty testy vůbec vytvářejí, testují, na jakém vzorku to děláte. Virus byl ten, ale komparitis to dělají na 100 000 vzorcích jako malwareu. Pak vám přijde nějaká firma, která udělá na 30 vzorcích malwareu a udělají jako to je nejlíp vyjde Avira, nebo vyjde tyhle ty prostě ty testy mají nějakou samozřejmě váhu, ale není to nic, jakoby, co by mělo jako zohledňovat nějakou aktuální situaci. Já vždycky říkám, jako, podívejte se na testy, fajn, a nejlepší věc, která je, tak stejně jako vám někdo řekne, já používám něco, nějakou značku, protože jsem s ním spokojený, protože prostě mi nezatěžuje počítač, protože mi funguje všechno, má to nějaké věci, které jsou pro mě důležité, používám ji, jsem spokojený, když jsem neměl žádný obědat, tak si to koupím. Nebudu řešit to, že v posledním testu prostě jsme nechytli soubor, který prostě byl nějaký divný, který jsme si nebyli jistí. Jo, takže já každému říkám, používejte si, co chcete, co vám vyhovuje, jestli vám vyhovuje tahle firma nebo tahle firma, je to vaše rozhodnutí, prostě pro mě bude stokrát lepší, když budete používat nějaké řešení, které vám vyhovuje, než abych já vás přesvědčoval nebo koukoliv jiný o tom, že tam máme věci, které nám přináší takové věci, které nám přináší ty hodnocení a tak dále. Ale ty testy jsou prostě věc, která jsou a nevím, se využívají. Ještě? Jak ty jsou věry, které se v podstatě spustí sami, že člověk nespustí žádný, spustí žádný soubor, třeba přes nějakou chvíru zprobí, či se spustí a nainstalují sami? To je třeba příklad těch javovských apletů, který v podstatě člověk vůbec jako nějak nemusí řešit, oni si jsou schopni najít tu právě za pomocí třeba exploitu. A viděl jsem několik exploitací Javy, dalo se s tím prostě s tím napadeným počítačem v podstatě potom dělat cokoliv, pustíte si stáhně kalkulačku a to už pak jako je jedno, co si pustíte. Takže v momentě tam je důležitý to, že v podstatě ani nemusíte nic pustit, pokud máte povolený nějaký ActiveFix nebo neověřený ActiveFix, jakýkoliv jiný aplety, tak se to přesto může dostat a pak ta návaznost jakoby toho, co se s tím počítačem děje dál, to už je jedno, oni tam mají otevřený backdoor, oni mají prostě vrátka do vašeho počítače a pak už se můžou pouštět, co chtějí. Takže je i spousta malwareů, který se snaží zablokovat antivirus, podsouvat nějaké věci, vemte si takový rootkit, který vám v podstatě sedí na hodně nízké vrstvě toho operačního systému, a v podstatě oni se snaží dostat pod antivir, že jo? Znamená si, jestli dostanou pod antivir, tak antivirus je nahraný. Prostě... Ale... Pak už veškeré věci, které se pouští do systému, který vidí antivirus, který vidí ten uživatel, který vidí administrátor, tak to už je jenom to, co dá nutky tomu člověku pustí. Jinak nevidíte nic. On samozřejmě svoje procesy skryje si svoje služby, skryje si svoje registry, který používá, protože on fakt ukáže jenom to, co chce. Takže asi tohle to je jakoby nejhorší, no. A tam se pak může dostat v vozovkách cokoliv, takže takový to, že byste museli nutně něco spouštět, kolikrát o tom ani nevíte, že se něco spustilo. Ale ty, že bychom zkusili většinou zvlášku to rande, nebo takhle, že si to... Většinou jo, ale zase na druhou stranu je spousta lidí, kteří to jako absolutně nečtou. To musíte prostě spustit nějaký prvek, no tak to dělá kde kdo, že jo. Udělají nebo udělají nějaký cross-site scripting prostě někam jinam, z nějaký legitimní stránky. Taky to jsou poměrně časté věci. A u těch moderních prohlížečů si to stává jenom ty Javy? Flash, Java, pak samozřejmě prohlížeče jako takový, jako pokud máte prostě prohlížeče, je to jedno jaké, samozřejmě jsou nějaké hodnocení podle úspěšnosti, jakoby bezpečnosti té aplikace, ale tak na co jiného by mohli útočit? Na PDF čtečky, jaký zneužitelnosti v rámci PDF, officeácký věci, znamená Microsofti, Windows, ať už jakýkoliv verze, Office, samozřejmě v rámci nějakých zneužitelností v těch dokumentech. Prostě tyhle věci se používají. Tak jo, jestli je to všechno, tak já vám poděkuju za to, že jste to se mnou vydrželi tak dlouho a doufám, že jste se něco dozvěděli, něco dobrýho, něco špatného. Doufám, že nikoho z vás někde nebudeme řešit potom do budoucna. Takže ještě jednou díky, ať se vám daří a naschvál.